Tak, já vás tady vítám na druhé přednášce v letošním cyklu filozofických problémů fyziky. V tomto semestru chceme sledovat směřování různých kandidátů na fundamentální teorie, nebo vlastně chceme sledovat teorie, které se v dnešní fyzice považují za takové, že jdou úplně jakoby nejhloub, jak to známe, a snaží se sjednocovat popis všech známých interakcí, nebo aspoň některých interakcí. Minule to byla jenom taková elementární přednáška, kde jsme si vůbec trošku vytyčovali prostor a říkali jsme si něco o tom, že se musíme potýkat s relativitou a musíme se potýkat s kvantovou mechanikou. A dneska už se budeme zabývat teorii, která je asi dneska taková nejstandardnější teorie popisu mikrosvěta, a to je kvantová teorie pole, a jak vidíme v názvu, tak to je sjednocení speciální relativity a kvantové mechaniky. Já bych teď chtěl přivítat doktora Novotného z Ústavu částicové jaderné fyziky, ten náš špičkový expert na kvantovou teorii pole, učí u nás jako hlavní kurzy z kvantové teorie pole, a nejenom ty hlavní kurzy, ale i takové ty advanced kurzy jako kalibrační teorie pole a dráhový integrál další. Čili je to rozhodně osoba povolaná a uvidíme, jak nám to všechno vysvětlí. Dobrý večer, děkuji za pěkný úvod a jak název napovídá, dneska bychom měli mluvit o kvantové teorii pole a podívat se, jak kvantová teorie pole je propojená se speciální teorií relativity. Já nebudu sledovat nějaký historický vývoj té kvantové teorie pole. Existuje velmi pěkná přednáška, kterou tady pronesl na podobném cyklu přednášek kolega Pavel Cejnár. Existuje záznam té přednášky, takže vřele doporučuji se na ní podívat. Tam je skutečně celý ten historický vývoj zachycen i s různými slepými uličkami a s dalšími detaily. Já se budu snažit formulovat, co to je kvantová teorie pole a jak je kvantová teorie pole spojena s částicemi, čili první část se bude týkat toho, jak kvantováním polí popisujeme částicovou fyziku. A druhá část té přednášky, to bude taková kratší, se bude týkat opačného postupu, to znamená, začneme s částicema a budeme se ptát, jestli se pro popis částic minimálně v relativistickém režimu můžeme bez kvantové teorie obejít. Takže co to je kvantová teorie pole? Tak zkusme začít odzadu. Co to je fyzikální pole? Pole to je vlastně jakási fyzikální veličina, která má prostorovou závislost. Čili každému bodu prostoru nebo nějaké oblasti prostoru je přiřazena hodnota té fyzikální veličiny v tom bodě, v tom prostoru. A klasické konfigurace takového systému jsou vlastně hodnoty té fyzikální veličiny ve všech bodech toho prostoru nebo oblasti v prostoru. Tedy máme vlastně něco jako spojitě nekonečně mnoho hodnot toho kvantového pole ve spojitě mnoha bodech prostoru. Když to porovnáme s mechanikou, tak konfigurace mechanického systému, jakožto systému konečně mnoha částic, je jednoznačně určena polohou těch částic nebo zadáním nějakého konečného počtu zobecněných souřadnic. Ty zobecněné souřadnice jsou indexovány nějakým diskrétním indexem J, a protože se jedná o systém konečně mnoha částic, tak ten index J nabývá nějakého konečného počtu hodnot, zhora omezených nějakým n, kde n je počet stupňů volnosti. Takže když porovnáme klasické pole a klasickou mechaniku, tak vidíme, že přechod od kvantové mechaniky k poli vlastně znamená přechod od nějakého diskrétního indexu nabývajícího konečně mnoha hodnot k nějakému spojitému indexu, který odpovídá nekonečně mnoha bodům nějaké oblasti prostoru. A podobně k těm zobecněným souřadnicím, které jsou indexovány diskrétním indexem J, na úrovni pole odpovídá nekonečný počet takových souřadnic indexovaných spojitým indexem X. V tomto smyslu je teda klasické pole něčím jako systémem s nekonečně mnoha stupně volnosti, dokonce spojitě nekonečně mnoha stupně volnosti. A tyhle ty hodnoty toho pole phi x v jednotlivých bodech prostoru jsou potom zobecněné souřadnice toho pole.
Kromě konfigurací systému potřebujeme ještě dynamiku toho systému, to znamená, potřebujeme vědět, jak se nám systém bude vyvíjet v čase. V mechanice to znamená zadat trajektorii, to znamená závislost souřadnic na čase. V kvantové teorii pole to znamená zadat závislost nekonečně mnoha souřadnic spojitě indexovaných tím x na čase. Čili tady máme něco jako trajektorie v nějakém konečně dimenzionálním prostoru, tady máme něco jako trajektorie v nekonečně dimenzionálním prostoru. V klasické mechanice je časový vývoj určen prostřednictvím obyčejných diferenciálních rovnic, které určují časový vývoj nějakého stavu počátečního. Ty obyčejní diferenciální rovnice jsou třeba Newtonovy rovnice, pokud máme nějaký potenciál a ty síly, které tady působí, jsou konzervativní, tak jsou daný prostě takovou derivací potenciálu podle souřadnic. A časový vývoj odpovídá tomu, že máme nějaký počáteční stav, čili nějakou počáteční konfiguraci systému zadáním počátečních souřadnic, a protože se jedná o diferenciální rovnici druhého řádu, tak potřebujeme dodat ještě další set počátečních podmínek, to jsou počáteční podmínky na rychlosti. Jo, čili v tomto smyslu jsem to trochu podváděl, když jsem tvrdil, že konfigurace klasické mechaniky je daná zadáním jenom z obecněných souřadnic, protože vlastně jednoznačný vývoj systému je určen nejen zadáním souřadnic, ale taky zadáním rychlostí. Klasická teorie pole, ta dynamiku popisuje prostřednictvím parciální diferenciálních rovnic. Typickým příkladem takový parciální diferenciální rovnice je třeba takováhle vlnová rovnice, kterou všichni znáte. A pod tím phi si tady můžete představit třeba komponenty elektrické intenzity nebo magnetické indukce, po případě elektromagnetického čtyřpotenciálu. V případě, že to pole se na chvíli je v prázdném prostoru. Zase tahle ta diferenciální rovnice vyžaduje nějaké počáteční podmínky a těmi počátečními podmínkami je zadání například počáteční konfigurace toho pole v tom smyslu, jak bylo na tom předcházejícím slajdu, to znamená hodnota toho pole ve všech bodech oblasti, ve které řešíme tady tuhle tu rovnici v nějakém počátečním čase. A opět, protože tohle je diferenciální rovnice druhého řádu, tak potřebujeme zadat také časové derivace toho pole v té oblasti, v tom čase počáteční, v tom čase T0. No, čili potřebujeme dvě sady funkcí, tady jsem tady označil φ0x a π0x. Takže tohle je klasická teorie pole. A jak to vypadá s alternativním popisem toho časového vývoje? Alternativní popis toho časového vývoje může být formulován také z principu nejmenší akce. Možná, že už s tímhle jste se setkali a mluvilo se tady o tom na předcházející přednášce. V podstatě vyrobíme cosi jako funkcionál akce, který je integrálem z takzvaného Lagrangiánu. Lagrangián je rozdíl mezi kinetickou energií a potenciální energií. A tadyhle ten funkcionál my se snažíme minimalizovat za předpokladu, že zadáme okrajové podmínky v čase T0 a v čase T1. Čili v čase T0 zadáme jednu konfiguraci, v čase T0 zadáme jednu konfiguraci, v čase T1 zadáme druhou konfiguraci a dynamika tohoto systému interpolující mezi těmito dvěma konfiguracemi se realizuje jako extrém tadyhle toho funkcionálu akce. Podobně to můžeme udělat pro případ pole. V tomhle případě ten funkcionál akce obvykle bývá zase zadán jako integrál, tentokrát z takzvané Lagrangeovské hustoty. A ta Lagrangeovská hustota typicky závisí na poli jako takovém, na jeho časových derivacích a na jeho prostorových derivacích. Jinak ta základní myšlenka je stejná. Máme dva časy T0 a T1. V těchto časech zafixujeme nějakou počáteční konfiguraci, zafixujeme koncovou konfiguraci a zkoušíme všechny hodnoty časových vývojů polí mezi těmito dvěma zafixovanými konfiguracemi a hledáme minimum. A zase dynamika toho pole je jednoznačně určena jako
takový časový vývoj mezi těma dvěma zafixovanými konfiguracemi, který je extrémální. Čili ze všech možných trajektorií v tomto nekonečně dimenzionálním prostoru těch polních konfigurací, tahle ta podmínka vybírá právě jednu, která je extrémální a která se skutečně realizuje. Takže tohle je druhý způsob, jak popsat dynamiku klasických polí. Teď druhá část toho názvu, kvantová teorie pole. Co to znamená kvantová teorie? Tak to už tady bylo řečeno na předcházející přednášce, já bych to jenom rychle zopakoval. Takže, jak víte, kvantová teorie není teorie deterministická v tom smyslu, že by jednoznačně určovala výsledek nějakého experimentu. Dejme tomu, že máme nějaký systém, který připravíme v nějakém počátečním stavu a ptáme se, co dostaneme, když provedeme nějaké měření, čili jaký je koncový stav. Ale kvantová teorie je pravděpodobností v tom smyslu, že určuje jenom, s jakou pravděpodobností se realizuje ten který výsledek. A navíc je ta kvantová teorie schopna říct, jaké možné experimentální výsledky jsou. Čili kvantová teorie říká, jaké jsou možné výsledky experimentu a s jakou pravděpodobností se ty výsledky experimentu realizují. Faktem je, že se nepracuje přímo s pravděpodobnostmi, ale co je důležité, pracuje se s takzvanými amplitudami pravděpodobnosti, což jsou komplexní čísla, které jsou přiřazeny každému takovému nějakému procesu z počátečního stavu do koncového stavu. A pravděpodobnost přechodu z toho počátečního stavu do toho koncového stavu je pak daná kvadrátem modulu tohoto komplexního čísla. A co je důležitý, je princip superpozice, který spočívá v tom, že pokud daný proces může procházet přes několik různých meziprocesů, přičemž my nedetekujeme, přes který z těch procesů ten skutečný proces z počátečního stavu do koncového stavu proběhl, tak potom se amplitudy těch jednotlivých subprocesů sčítají. A to má důležitý důsledek, protože když to dosadíme do téhleté formule, tak dostaneme typicky interferenci těch jednotlivých amplitud, či dostáváme interferenci těch jednotlivých procesů. Tak tohle je důležitá vlastnost kvantové teorie. A teď, jak formálně popisujeme systémy v kvantové teorii, tak typicky kvantovou mechaniku konstruujeme takzvanou procedurou kvantování klasických systémů, to znamená, máme nějaký klasický systém, máme nějaký pozorovatelný na tom klasickém systému a teď se ptáme, jak se tyhle ty pozorovatelné popíšou v kvantové verzi. A matematickým prostředkem k tomu je prostor stavů, který je Hilbertovým prostorem a v tom prostoru stavů jednotlivé vektory nebo normalizované vektory představují jednotlivé stavy toho fyzikálního systému. A v tomto Hilbertově prostoru potom ke každé klasické pozorovatelné nějakou kvantovací procedurou přiřadíme operátor, který je lineárním samozdruženým operátorem, který funguje v tom Hilbertově prostoru. A ty operátory mají tu vlastnost, že díky tomu, že jsou samozdružené, tak mají reálné vlastní hodnoty. Tohle je rovnice pro vlastní hodnotu toho operátoru, to možná znáte z lineární algebry pro matice. A tyhle ty vlastní hodnoty toho operátoru jsou potom možné výsledky měření, pokud měříme tu klasickou veličinu O na kvantovém systému. Tyhle ty vlastní stavy toho operátoru O jsou důležité taky, protože pomocí nich jsme schopni spočítat amplitudu pravděpodobnosti naměření té, které hodnoty, vlastní hodnoty omega, v daném stavu. Pokud máme systém ve stavu psí, tak potom amplituda pravděpodobnosti nalezení nebo naměření vlastní hodnoty omega n v tomto stavu psí je daná takovýmhle skalárním součinem. Jo? Samozřejmě potřebujeme taky vědět, jaký je časový vývoj takového kvantového stavu. Časový vývoj kvantového stavu je teda jakási trajektorie v tom Hilbertově prostoru stavu, čili posloupnost stavů závislých na čase. A tenhle ten časový vývoj je určen Schrödingerovou rovnicí. Tady máte
portrét autora této rovnice. Ta rovnice se poprvé objevila v sérii článků v roce 1926. A ta rovnice má takovouhle strukturu. Časová derivace toho stavového vektoru, jakožto funkce času, je úměrná témuž stavovému vektoru a ten operátor, který tadyhle stojí, je operátor, kterýmu se říká Hamiltona, je to operátor energie. Takže my můžeme vlastně říct, že infinitesimální změna tadyhle tohoto stavu je vlastně určena působením Hamiltoniánu na ten samý stav. Jo? V tomto smyslu ten Hamiltonián představuje něco jako generátor časového vývoje. Ten Hamiltonián sám o sobě je důležitý z toho důvodu, že nám dává možné vlastní hodnoty, možné hodnoty energie, které můžeme naměřit, když měříme energii na tom systému. A samozřejmě tahle ta rovnice taky vyžaduje nějaké počáteční podmínky, to znamená v nějakém čase T0 předpokládáme, že máme ten systém připravený v nějakém počátečním stavu, který je tady označen jako tohleto I. Jo, v tomto smyslu je kvantová teorie deterministická, protože z počátečního stavu určuje jednoznačně jako řešení téhle z té rovnice výsledný stav v čase T, koncový stav. Ale není deterministická v tom klasickém slova smyslu, protože to, co je schováno jako informace tadyhle v tomhletom stavovém vektoru, je mnohem méně, než je informace, která je schována v konfiguraci klasického systému. Jakmile máme řešení Schrödingerovy rovnice, tak můžeme spočítat amplitudu pravděpodobnosti z nějakého počátečního stavu do nějakého koncového stavu. Tak, jak bylo naznačeno předtím, prostě spočítáme skalární součin toho stavu v čase T s tím koncovým stavem. A aby to byl skutečně přechod ze stavu počátečního I do stavu koncového F, tak musíme zafixovat počáteční podmínku pro ten stav v nějakém čase T0 jako ten stav I. Jo? Takže takhle vypadá amplituda pravděpodobnosti. Samozřejmě ta amplituda pravděpodobnosti se dá vyjádřit mnoha různými způsoby a jeden z nich, který je důležitý pro kvantovou teorii pole, jak uvidíme, je vyjádření téže veličiny prostřednictvím dráhového integrálu. Takže nemusíme přímo řešit Schrödingerovu rovnici s danou počáteční podmínkou, ale můžeme spočítat takzvaný integrál přes trajektorie, což je formálně tady tenhle ten výraz. Jo? Tenhle ten výraz má takovouhle strukturu. Tady je jakási v uvozovkách míra, která integruje přes všechny trajektorie v dané oblasti mezi T0 a T1. Jo? Čili máme všechny trajektorie, které začínají v čase T0 a končí v čase T1. Pak je tady něco jako amplituda pravděpodobnosti realizace té které trajektorie. Je to takovýhle fázový faktor, kde tohleto S je klasická akce. Ta, která byla na tom předcházejícím slajdu a ze který se odvozuje klasická dynamika. No a potom jsou tady další dva faktory, které představují amplitudy pravděpodobnosti toho, že když máme počáteční stav I, tak naměříme v tomto počátečním stavu hodnotu souřadnice v čase T0 rovnou Q0 T0. Podobně tady tohleto je až na komplexní sdružení zase amplituda pravděpodobnosti toho, že v koncovém stavu naměříme hodnotu souřadnice nebo souřadnic Q v odpovídající hodnotě QT1. Tyhle ty QT0 a QT1 jsou tady volné a integruje se přes ně v rámci té integrace přes všechny trajektorie. Jo? Čili takováhle amplituda pravděpodobnosti je vlastně integrál z dqt krát e na i lomeno hs, což je jakási míra, která dává něco jako amplitudu pravděpodobnosti té, které trajektorie se sfixovanými konci q0 t0 do q1 t1 a pak se ještě integruje přes ty koncové hodnoty tadyhle s touhletou vahou, která odpovídá těmhletěm amplitudám. Takže tohle to je druhá možná formulace dynamiky v kvantové teorii. No a teď, co je teda kvantová teorie? Kvantová teorie pole vznikne jako aplikace procedury kvantování na klasické pole.
budeme muset ale specifikovat, co je ta procedura, co je ta procedura kvantování. Čili v tomhle tom slova smyslu, máme-li kvantovou mechaniku, chápeme-li jako kvantovou mechaniku, jako kvantovou teorii systému s konečně mnoha stupni volnosti, tak kvantová teorie pole je vlastně kvantová mechanika s nekonečně mnoha, spojitě nekonečně mnoha stupni volnosti. No, my v dalším, jak jsem říkal, se zaměříme na dva směry. Ten první je, že ukážeme, že elementární excitace kvantového pole se dají identifikovat s částicema. Čili budeme mít takovou korespondenci mezi kvantovými poli a částicemi. A v tomto smyslu teda kvantová teorie pole jakožto teorie s nekonečně mnoha stupním volnosti bude mít potenciál popisovat propagaci a interakce nekonečného systému částic, což je vlastně něco, co typicky potřebujeme pro experimenty v fyzice elementárních částic, protože tam se můžou částice rodit, tam můžou částice zanikat, počet částic v počátečním stavu může být odlišný od počtu částic v koncovém stavu a typy částic v počátečním stavu můžou být naprosto odlišné od typu částic v koncovém stavu. Takže v tomhle tom smyslu kvantová teorie pole má potenciál být teorií interakcí částic. A jak uvidíme, jestli k tomu ještě budeme mít dost času, platí to v jistém smyslu i obráceně. Jo, za jistých předpokladů, pokud se pokusíme formulovat teorii mnoha částic a naložíme na ní nějaký dodatečný, docela rozumný podmínky, tak se ukáže, že minimálně v limitě nízkých energií se neobejdeme bez kvantového pole. Čili teorii částic bude odpovídat v nějaká forma kvantové teorie pole. Ten název té mojí přednášky je v jistém smyslu zavádějící. Sjednocení kvantové mechaniky s speciální relativitou. Ve skutečnosti kvantová teorie pole tady byla dávno před kvantovou mechanikou, dalo by se říci, a před relativitou v tom smyslu, že pokud se podíváte na otce zakladatele Plancka, který řešil problém záření černého tělesa, absolutně černého tělesa, tak to vlastně dělal v jisté formě relativistickou kvantovou teorii pole. No, protože základní předpoklad jeho slavné formule pro spektrální hustotu záření absolutně černého tělesa byl předpoklad o tom, že elektromagnetické stojaté vlny mají kvantovanou energii. Jo, ta energie je daná známým Planckovým výrazem E rovná se H. H je Planckova konstanta, která je přesně v jednotkách SI daná tímhletím číslem. Takže už na otec zakladatel kvantové teorie jako takové vlastně v jistém smyslu dělal kvantovou teorii pole. Další zásadní práce která položila základ kvantové teorie, byla práce Alberta Einsteina z roku 1905 o fotoelektrickém efektu, která tomuhle tomu dala dokonce ještě další posun v tom smyslu, že Einstein předpokládal, že elektromagnetické záření je tvořeno elementárními světelnými kvanty. On tomu tehdy ještě neříkal foton, jak se tomu říká teď. Už nefunguje. Ale ten foton měl teda energii H krát ní, kde H je Planckova konstanta, ní je frekvence, a měl připsán impuls P, H lomeno lambda, kde lambda je vlnová délka. No a když si vzpomenete na vztah mezi vlnovou délkou a frekvencí, jak se teda napsal jako H, ní lomeno C, čili máme tady vztah mezi energií a impulzem. A tohle to vlastně není nic než relativistický vztah mezi energií a impulzem částice s nulovou hmotou. Jo? Takže vlastně tyhle ty základní práce, které dali vznik kvantové teorie jako takové, byly svým způsobem kvantovou teorií pole, a dokonce relativistickou kvantovou teorií pole.
První skutečnou moderní prací o kvantové teorii pole byla práce tady těch pánů, Maxe Borna, Wernera Heisenberga a Pascala Jordána, těchto tří pánů, kteří poprvé použili vlastně standardní, dnes už standardní metody kvantování pole. Sice říkali tomu elektromagnetické pole, ale ve skutečnosti to byl velmi zjednodušený model, který byl v jedné časové a v jedné prostorové dimenzi, navíc ta prostorová dimenze byla kompaktní, byla to nějaká úsečka délky L. A Hamiltonián takového systému byl vlastně Hamiltoniánem tohoto typu, což možná znáte jako Hamiltonián struny. Navíc se předpokládalo, že na koncích té struny tahle ta veličina U, která v tomhletom smyslu hrála roli nějaké komponenty, řekněme, elektromagnetického pole, byla nulová, či zafixovaná. Jinými slovy, bylo možné rozvinout tadyhle tuhle funkci do Fourierovy řady v sínech a ty odpovídající koeficienty toho rozvoje představují novou sadu souřadnic. Tady jsme měli něco jako spojitě nekonečně mnoho souřadnic indexovaných polohou na té úsečce 0L. A tady místo toho máme nějakou sadu diskrétně indexovaných souřadnic Qm. No a když se tadyhle ten rozvoj dosadil tady do tohoto Hamiltoniánu, tak se dostal takovýhle výraz. Jo? A tenhle ten výraz, to vlastně není nic jiného, to si zase pamatujete z mechaniky, tohle vlastně nic jiného než suma nezávislých harmonických oscilátorů. Kvadratický Hamiltonián, tadyhle tohle je něco jako kinetická energie, tohle je něco jako potenciální energie, tohle je něco jako úhlová frekvence toho oscilátoru. No. Čili tihleti pánové využili toho, že ve vhodných souřadnicích se Hamiltonián, takovýhle zjednodušený elektrodynamiky, dá napsat jako suma nezávislých lineárních harmonických oscilátorů, a protože v té době už bylo známo, jak se kvantuje lineární harmonický oscilátor, tak vlastně tímto způsobem nakvantovali v takovýhle jednoduchý model elektromagnetického pole. Takže opět je to vlastně něco jako relativistická kvantová teorie, tentokrát ale jenom v 1 plus 1 dimenzích. Takže teď se chviličku budeme zabývat tím, jak se kvantuje harmonický oscilátor, abychom získali představu, co vlastně tihleti pánové udělali. Takže, jak jsem říkal, harmonický oscilátor má takovýhle Hamiltonián s kinetickou energií. My budeme předpokládat, že hmota toho harmonického oscilátoru je rovna jedničce, abychom se nemuseli tahat s dalšími písmenky. Tady máme teda kinetickou energii, tady máme potenciální energii. Tahle ta rychlost, pokud hmota je rovna jedničce, je vlastně totéž co impuls, takže my to můžeme taky napsat pomocí impulzu a souřadnice. A teď, co je kvantování takového klasického systému? Kvantování spočívá v tom, že ke každému operátoru, nebo každý pozorovatelný klasický, klasická pozorovatelná znamená nějaká funkce operátoru impulzu a nějaká funkce operátoru souřadnice, jako například je energie Hamiltona, takováhle funkce operátoru impulzu a energie, impulzu a souřadnice, přiřadíme nějaký kvantový operátor. A způsob, jak to dělat, je, že se nejprve přiřadí kvantové operátory takovýhlemu páru impulzu a souřadnice. A jak se to udělá? Udělá se to tak, že se hledá taková sada operátorů P a Q, který splňují tu podmínku, že jejich komutátor, což je tadyhle tenhle ten výraz, vypadá takhle. Na pravé straně je I krát H, kde H je ona Planckova konstanta podělená dvěma pi. Tahle ta Planckova konstanta už vyskytla ve Schrödingerově rovnici, já jsem ji tam nedefinoval, ale je to prostě Planckova konstanta, původní Planckova konstanta podělená dvěma pi. Čili v podstatě jde o to najít reprezentaci takovýchhle komutačních relací na nějakém vhodném Hilbertově prostoru stavu. Potom Hamiltonián bude snadno kvantován prostě tím, že za původní klasické impulzy a klasické souřadnice prostě dáme ty příslušný kvantový operátory.
No jakmile tohle to budeme mít, tak se budeme moci ptát, jaké je spektrum tadyhle tohoto Hamiltonianu, jinými slovy, jaké jsou jeho vlastní vektory, jaké jsou jeho vlastní hodnoty. Takže jak tohle to udělat? Tak dá se to udělat čistě algebraicky. Z těch původních operátorů Q, které by měly splňovat ty komutační relace, které byly na tom předchozím slajdu, sestrojíme dvojici takzvaných anihilačních anihilační operátor a jeden takzvaný kreační operátor pomocí takovéhle lineární kombinace. Jo? Čili uděláme komplexní lineární kombinaci těch původních operátorů P a Q. Samozřejmě, jak jsme předtím předeslali, operátory, které odpovídají měřitelným veličinám, by měly být hermitovský, takže tenhle ten operátor Q je hermitovský, operátor P je hermitovský. Jak vidíte, díky tomu, že uděláme jejich komplexní kombinaci, tak tyhle ty operátory nejsou hermitovský, ale je mezi nimi vztah. Hermitovským združením tohoto operátoru je ten operátor A kříž. Jo? Při hermitovském združení se nemění samozdružený operátory Q a P, ale mění se znamínko tady u té imaginární jednotky. No a když teď se podíváme na ty předchozí komutační relace pro souřadnice a impulzy a použijeme je k výpočtu komutačních relací tadyhle téhleté dvojice operátorů A a A kříž, tak zjistíme, že tyhle ty operátory splňují takovéhle komutační relace. A kříž komutátor je rovný jednotce, jednotkovému operátoru na prostoru stavu. Zatím sice nevíme, co je to prostor stavu, ale víme, že na něm máme reprezentovány takovýhle komutační relace toho takzvaného anihilačního operátoru a kreačního operátoru. A když navíc přepíšeme Hamiltonian v termínech tadyhle těch nových operátorů, tak má takovýhle krásný jednoduchý tvar. Fajn, takže teď vlastně jsme převedli problém na hledání Hilbertova prostoru stavu, na němž jsou reprezentovány tyto komutační relace, na problém nalezení Hilbertova prostoru, na němž jsou reprezentovány tadyhle tyhle ty komutační relace. A jak se to dá udělat? To se dá udělat následujícím způsobem. Definujeme si jeden konkrétní vektor, který označíme takhle. Budeme mu říkat základní stav. Ten konkrétní vektor budeme předpokládat, že je normovaný na jedničku, čili jeho skalární součin se sebou bude jednička. A budeme předpokládat, že anihilační operátor na tenhle ten vektor dá nulu. No a potom vyrobíme Hilbertův prostor takovým způsobem, že vezmeme všechny formální lineární kombinace stavů, který dostaneme tak, že na ten základní stav zapustíme nějakou mocninou toho kreačního operátoru. Jo? Čili budeme předpokládat, že stavy, které se dostanou tak, že se na základní stav zapůsobí nějakou mocninou kreačního operátoru, jsou lineárně nezávislí a uděláme z nich nejobecnější možnou lineární kombinaci. Tadyhle tyhle ty koeficienty budou nějaký obecný komplexní čísla. Ty budou muset splňovat nějaké podmínky, aby takovýhle vektor měl konečnou normu. To zatím pomineme. Ale je jasný, že tenhle ten způsob definice toho Hilbertova prostoru čistě algebraický nese reprezentaci těch původních komutačních relací. Speciálně operátor A kříž na takovýhle vektory působí naprosto triviálně. Když vynásobíme A kříž, tak vlastně donásobíme tu n-tou mocninu, tady jednou mocninou A kříž, stane se z ní n plus první mocnina. A je to zase vektor, který má ten samej tvar. Jo, je to vektor, který je lineární kombinací nějakých n-tejch mocnin operátorů A kříž působících na základní stav. Malinko složitější je působení operátoru A, ale předpokládáme-li, že ty operátory A splňují tu algebru těch komutačních relací, potom můžeme spočítat, jaký je výsledek téhleté operace. My můžeme totiž součin A na AN a A kříž na N tou nahradit komutátorem. Proč? Protože komutátor je součin v tomto pořadí, minus součin v opačném pořadí. A když si představíte to opačné pořadí, tak tenhle ten operátor A zapůsobí na základní stav, ale my jsme si definovali operátor A tak, aby na základní stav
dával nulu. Jo? Čili my můžeme klidně tadyhle tuhletu věc nahradit komutátorem. Součin A a kříž na N tou nahradit komutátorem. No, a teď jde o to jenom spočítat tadyhle ten komutátor na základě znalostí komutačních relací mezi A a A kříž. Jo? Tak to se dá ukázat například indukcí, že výsledkem tadyhle tohle z toho komutátoru je N krát A kříž na N minus prvou. Jo? To se dá vidět například tadyhle z téhle z té relace. Všimněte si, že kdyby tadyhle tenhle ten operátor A, jo, byl derivací podle A kříž, zapomeňme na to, že to jsou operátory, dejme tomu, že to jsou, že A kříž je C číslo a A je derivace podle toho A kříž, tak takovýhle operátory přesně tadyhle tuhletu podmínku splňují. Že jo. Když dělám komutátor derivace, tak buď zapůsobím to derivací na A kříž nebo na to, co je zatím, anebo už mám to A na druhé straně, jo? Či tu derivaci mám na druhé straně. Když to odečtu, dostanu derivaci toho, s čím to komutuju. Takže tady taky můžu na chviličku nahlížet tadyhle na tohleto čistě algebraicky, jako na derivaci podle A kříž, čili počítání takovýhle komutátoru, vlastně derivace tadyhle tý mocniny, no a ta derivace tý mocniny n krát a kříž na n minus prvou. No. Takže takhle jsou tyhle ty operátory definovaný na takovémhle obecném vektoru. No a protože jsme při jejich definici použili ty komutační relace, tak je jasný, že tyhle ty operátory ty komutační relace budou splňovat. No. Nad to ten předpoklad, že hermitovským združením k operátoru A kříž je operátor A, nám vlastně umožňuje taky počítat skalární součiny takovýchhle vektorů. Fajn. Takže tím máme reprezentovány komutační relace na vhodném Hilbertově prostoru. A teď jaký je spektrum Hamiltoniánu? Tak proč jsme tadyhle tomu říkali základní stav? Důvod je, že je to skutečně vlastní stav toho Hamiltoniánu. Když zapůsobíme takovýmhle operátorem na ten základní stav, tak co dostaneme? Tenhle ten první člen obsahuje A kříž A, ale A, když zapůsobí na základní stav, dá nulu. Takže jako kdyby tady tenhle ten člen vůbec nebyl. A je tady jenom tenhle ten druhý, který je jedna polovina H omega krát identický operátor, čili výsledek je jedna polovina H omega krát opět ten základní stav. Čili máme tady přímo rovnici pro vlastní stav toho Hamiltoniánu s vlastní hodnotou jedna polovina H omega. A jak to vypadá v případě, když zapůsobíme tadyhle tímhle s tím Hamiltoniánem na stav, který jsem tady označil N, a to je stav, který se dostane právě působením nt mocniny operátoru A kříž na základní stav. Tak tady ten trik vypadá podobně. To působení té jedné polovny je triviálně násobek jedničky, čili to je tahle ta jedna polovina na té pravé straně. A pak tady máme operátor A kříž A, který má zapůsobit na A kříž na N. Takže když použijeme úplně stejný trik jako před chvílí, součin A a A kříž na N nahradíme komutátorem a ten komutátor spočítáme, tak když se podíváte, co nám vyšlo jako ten komutátor, tak nám vyšlo N krát A kříž na N minus prvou. No a my to teď ještě musíme ale násobit tadyhletím A kříž. Takže znovu tu N minus první mocninu změníme na N mocninu a znovu tam dostaneme vektor A kříž na N, tentokrát donásobený N. Takže vidíme, že tadyhle ty stavy, které jsem označil tedy jako N, jsou taky vlastními stavy toho Hamiltoniánu a příslušná vlastní energie je teda H omega krát N plus jedna polovina. Jo, takže tady to máme ještě jednou, prostě máme sadu vlastních stavů pro každý N. Ta příslušná energie toho daného stavu je teda daná tadyhle s tou formulkou. N běží od nuly přes jedničku až do nekonečna. Ty vlastní stavy jsou modulo nějaký normalizační faktor, prostě působení nt mocniny kreačního operátoru na základní stav. Takhle to spektrum vypadá. Důležitý je, že ty jednotlivé energetické hladiny jsou ekvidistantní. No, když přejdeme od n k n plus 1, tak rozdíl mezi takovými energetickými hladinami H omega
Jo, tady v tomhle obrázku je teda nakreslený ten původní kvadratický potenciál. Tadyhle tohleto odpovídá energii základního stavu, to je ta jedna polovina H omega. A každý další stav se liší od toho, předcházejícího energetického stavu o takovouhle mezeru delta E H omega. Otázka je, kde se takovýhle spektrum bere. Tak tady jsem si vypůjčil takový úplně triviální model, triviální analogii, která s kvantovou teorií nemá nic společného. Představte si, že máme sáček a máme kuličky. Ten sáček má nějakou hmotnost M0, kulička sama o sobě má hmotnost M. Všechny kuličky jsou stejné, tady se mi teda nepodařilo najít obrázek, kdyby všechny byly stejně barevné, ale nás zajímá jenom jedno kvantové číslo, tak říkajíc, a to je hmota těch kuliček. A teď postupně vkládáme ty kuličky do toho sáčku, takže když máme prázdný sáček, máme hmotu M0, pak máme něco jako první excitovaný stav, přidáme jednu kuličku, máme něco jako druhý excitovaný stav, přidáme další kuličku, čili celkem máme dvě kuličky a tak dále. Takže je vidět, že dostaneme spektrum hmot tohoto sáčku, který je taky ekvidistantní a vzdálenost mezi dvěma sousedníma hladinama je M. Tady je důležitý to, že ty kuličky jsou navzájem neinteragující, že přidání jedné kuličky k nějakým N kuličkám neznamená nějakou interakci mezi těma kuličkama, která by nějak změnila hmotu toho celé soustavy. Ty kuličky jsou v tomto smyslu naprosto nezávislí a neinteragující. No a tohle to je motivace pro interpretaci. Tadyhle ten základní stav, to je analog toho sáčku. Čili něco jako vakuum, žádná kulička, žádná částice. Tenhle ten jednočásticový stav, nebo stav jedna, první excitovaný stav, ten v tom jednoduchý model odpovídal přidání jedné kuličky. Čili jako kdybychom přidali do systému jednu volnou částici s hmotou delta E, když mluvíme o spektru toho harmonického oscilátoru. A obecně ten stav, který jsme označili N, ten můžeme interpretovat jako N elementárních kvant, N kuliček, který přidáme do systému. To znamená N neinteragujících částic. Každá z nich má tu samou energii delta E. A teď proč kreační a anihilační operátory? Teď je to jasný. Prostě kreační operátor, ten neudělá nic jiného, že stavu N udělá stav N plus 1. A N se násobí A kříž, dostaneme A kříž na N plus 1, čili dostaneme stan N plus 1. Čili tenhle ten operátor přidá jakoby jednu částici do systému. Naopak anihilační operátor, ten částici ze systému ubere. Například, když vezmeme první excitovaný stav, to znamená stav, který vzniknul tak, že jsme do systému nejprve přidali jednu částici, teď na ně zapůsobíme anihilačním operátorem, tak zase starý známý trik, místo tohoto součinu můžeme použít komutátor, protože když je to v opačném pořadí, tak anihilační operátor zlikviduje ten základní stav. No a komutátor je tady jednička, dostaneme tady jedničku, základní stav, čili odebrali jsme tu jednu excitaci z toho prvního excitovaného stavu, dostali jsme základní stav. A úplně obecně to je takhle, zase ten trik je ten samý. Jo? Operátor A prostě dělá to, že až na nějaký faktor ubere z toho N částicového stavu jednu částici. Takže teď už budeme schopni porozumět, co udělali ti pánové, kteří poprvé kvantovali elektromagnetický pole. Ještě poznámka z toho hlediska toho spektra, toho harmonického oscilátoru. Vlastně ty jednotlivé částice v uvozovkách, které jsou kreovány tím operátorem A kříž, jsou nerozlišitelné. Jako kdyby ty kuličky měly všechny stejnou barvu a stejnou hmotnost a všechny ostatní kvantové čísla měly stejný. Nejsme schopni rozlišit, která je která. A navíc v tom spektru existují stavy s libovolným počtem těchto elementárních kvant. To N je libovolný. Čili ten daný stav s energií H omega, jednočásticový stav energií H omega, v principu může obsadit libovolný počet částic.
V tomto smyslu se ty částice řídí takzvanou Bose-Einsteinovou statistikou, která pochází od těchto dvou pánů. Byla sformulovaná v roce 1925 a ta je pevně svázána s takovouhle sadou komutačních relací. Tahle ta sada komutačních relací, s tou už jsme se setkali, tahle ta je triviální, protože komutátor operátoru se sebou samým je samozřejmě nula, ale v případě, kdybychom měli takových oscilátorů víc, tak tohle to nabývá významu, protože tadyhle tyhle ty operátory můžou nést ještě index vztahující se k tomu kterému oscilátoru. Pojďme se teď podívat, co by se stalo, kdybychom trošičku změnili pravidla hry a kdybychom místo těch původních komutačních relací, které odpovídají, jak jsme před chviličkou zjistili, Bose-Einsteinově statistice, předepsali antikomutační relace. Antikomutátor je takovýhle objekt. AB, antikomutátor je prostě součin AB plus opačný pořadí. Jo, komutátor tady má mínus. Co to teda znamená? Tak udělali jsme zobecnění těch formulek z předchozího slajdu. Komutátory jsme nahradili antikomutátory. A speciálně tenhle antikomutátor je triviální, to je vlastně kvadrát tohoto operátoru A až na faktor 2. Tohle je kvadrát operátoru A kříž až na faktor 2. Čili speciálně operátor A kříž na druhou dává nulu. Pojďme teď zkusit za těchto předpokladů vyrobit zase Hilbertův prostor, na němž jsou tadyhle tyhle ty antikomutační relace teď reprezentovány. A můžeme se poučit z toho, co jsme měli před chviličkou, zase vyrobme nějaký základní stav, který je normovaný na jedničku a který je anihilovaný anihilačním operátorem. A pokusme se napsat stav jako obecnou lineární kombinaci stavů, kde operátor A kříž nkrát zapůsobí na základní stav. Jenomže operátor A kříž na druhou je rovnej nule, takže z celý týhle z té řady, která byla nekonečná v tom případě, která by byla nekonečná v tom případě, kdy ty operátory komutovaly, zůstanou vlastně jenom dva členy. Žádný operátor A kříž, který odpovídá základnímu stavu, a jeden operátor A kříž, který odpovídá prvnímu excitovanému stavu. Čili na rozdíl od toho předchozího, řekněme, bozonového harmonického oscilátoru, my dostaneme konečně dimenzionální Hilbertův prostor dimenze 2. A jak vypadá spektrum takovýhleho Hamiltonianu s antikomutujícími kreačními a anihilačními operátory? Tak ze stejného důvodu jako předtím, základní stav je opět vlastním stavem toho Hamiltonianu, protože tady zase anihilační operátor anihiluje ten základní stav na nulu a zůstane tady jenom tenhle ten člen, který dá jednu polovinu h omega na základní stav. A úplně stejnou úvahou jako předtím zjistíme, že ten první excitovaný stav, který se dostal tak, že jsme zapůsobili operátorem A kříž na základní stav, jo, tak je zase vlastním stavem toho Hamiltonianu. Tady jediný rozdíl mezi tím předcházejícím případem je, že místo komutátoru v tom triku použijeme antikomutátor, ale to je jedno, ten antikomutátor je taky rovný jedničce a dostaneme energii prvního excitovaného stavu. Čili v tomhle tom případě máme zase spektrum, který je tentokrát jednoduchý, protože obsahuje jenom dvě hladiny, ten základní stav a ten první excitovaný stav s touhletou energií. Ale rozdíl mezi tím je zase H omega a zase můžeme říct, že to spektrum je vlastně vytvořený tím, že k základnímu stavu přidáme jednu elementární excitaci, jednu částici, která je kreovaná tady letním vlastně operátorem A kříž a má energii H omega. Jenomže v tomhle tom případě víme, že nemůžeme přidat do daného systému libovolný počet částic, ale jenom na nejvýš jednu. A to je vlastně obsah Pauliho vylučovacího principu, který byl sformulován v roce 1925 tady Wolfgangem Paulim, který říká, že pro takovýhle systémy s antikomutujícími kreačními a anihilačními operátory můžeme vytvořit stavy na nejvýš s jednou částicí v daném stavu. V daném jednočásticovém stavu. Tyhle ty částice tedy
se řídí takzvanou Fermi-Dirakovskou statistikou. Těm částicím se říká fermiony, zatímco těm, který se řídili tou Bose-Einsteinovou, se říkalo bozony. A esence prostě té Fermi-Dirakovy statistiky je skryta zase v takových antikomutačních relacích pro kreační a anihilační operátory. Takže teď už jsme připraveni pochopit, co vlastně bylo obsahem toho prvního průkopnického článku o kvantové teorii pole, který vycházel tadyhle z tohohle toho Hamiltoniánu pro zjednodušenou elektrodynamiku. Jak jsem říkal, na koncích toho, té úsečky, na které žije to zjednodušené elektromagnetické pole, naložíme nulové okrajové podmínky a potom můžeme tadyhle tuhle tu funkci U rozložit do takovýchhle sínů. Čili vlastně to, co popisujeme, jsou stojaté vlny a každý tohleto QK je něco jako amplituda vyšších harmonických, tohle je jako základní frekvence a tohleto jsou vyšší harmonické. Tady jsou ty kruhové frekvence těch jednotlivých stojatých vln napsaný pomocí délky toho intervalu. A jak už jsme viděli, v těchto proměnných ten Hamiltonián bude sumou takovýchhle nezávislých harmonických oscilátorů. A teď už my víme, jak tyhle ty harmonické oscilátory kvantovat. Prostě přejdeme k sadě kreačních a anihilačních operátorů pro každý K zvlášť. A Hamiltona napíšeme v termínech těch kreačních a anihilačních operátorů. No a teď význam tadyhle těch kreačních a anihilačních operátorů je jako v předcházejícím případě. Prostě kreační operátor A křížka K, ten kreuje částici s energií EK, která odpovídá právě tomu k-týmu harmonickým oscilátoru, čili H krát omega K, což je teda H krátný, když si uvědomíme, že H škrtlý je teda H lomeno 2π a omega je 2π krát obyčejná frekvence ní. Ta ní souvisí s vlnovou délkou těch stojatých vln, s tímhletím výrazem, který samozřejmě znáte. A podmínka pro tyhle ty lambda k, to není nic jiného, než že ta délka úsečky L musí být nějakým celistým násobkem půl vln těch daných stojatých vln. Takže teď už máme ne jeden harmonický oscilátor, ale v principu nekonečný počet takových harmonických oscilátorů. Každý z těch harmonických oscilátorů má svoje elementární kvantum. No a stavy v takovémhle prostoru budou vznikat tak, že vezmeme společný vakuum všech těchto kreačních a anihilačních operátorů, společný základní stav a působíme na něj různými mocninami tady z těch operátorů AK. No a výsledná energie bude sumou těch jednotlivých energií, těch elementárních kvant, které jsme tímhletím způsobem dostali do systému. Jo? Takže v tomhle tom smyslu můžeme říct, že vlastně elektromagnetické pole je sumou jakýchsi částic, alespoň v tomhle tom jednoduchém modelu, jakýchsi částic, které nesou elementární energii H omega K, můžou být v různých stavech, což je tady reprezentováno tady tímhletím číslem K, jo? Čili ta energie se mění podle toho, jaký harmonický oscilátor jde. No a vlastně ten systém je souborem takovýchhle v podstatě nekonečně mnoha částic, které vlastně nejsou ničím jiným než fotony. Jak to vypadá obecně? Teď můžeme abstrahovat od toho, jak tohle to všechno vzniklo a můžeme konstruovat teorii částic. Prostě tak, že si uvědomíme, že stav volné částice, která má ostrou hodnotu energie, tak je jednoznačně určená jeho hybností. Že jo? Když mám volnou částici v nerelativistickém případě, tak energie takové volné částice je prostě p kvadrát lomeno 2m. Ta energie je jednoznačně určená hodnotou té hybnosti. V principu v relativistickém případě to vypadá jinak. V relativistickém případě ta, jak se říká, disperzní relace dávající do vzájemného vztahu energii a hybnost vypadá takhle. Tuhle formulku jste určitě už viděli.
A tohle je vlastně jediný spojitý kvantový číslo, který charakterizuje v kvantové teorii jednočásticový stav. Všechny ostatní kvantové čísla už jsou diskrétní. Typicky to jsou spin, typicky to můžou být náboje vůči různým symetriím, barva a tak dále, flavor podobně. Takže tady máme ještě nějakou sadu diskrétních kvantových čísel a stav volné částice je potom určený její hybností a tou sadou těch diskrétních kvantových čísel. No a teď analogie s tím, co jsme měli. Měli jsme něco jako bozonový harmonický oscilátor, měli jsme něco jako fermionový harmonický oscilátor. Zaveďme si teda taky kreační a anihilační operátory pro tyhle ty částice. Ty necháme komutovat nebo antikomutovat podle toho, jedná-li se o bozony nebo fermiony. A protože tenhle ten index P, který indexuje ty jednotlivé jednočásticové stavy, je spojitý index, tak potřebujeme něco, co zobecňuje onu delta funkci nebo jedničku na pravé straně. A to je takzvaná Diracova delta funkce od těch P minus P s čárkou. Jo? Jinak tadyhle, tohle to je kronekerovský delta. Čili předepíšeme takovýhle komutační nebo antikomutační relace podle toho, jestli ty částice splňují Bose-Einsteinovu statistiku, jsou bozony nebo fermiony. Další část těch komutačních relací je, že anihilační operátory odpovědějící různým hodnotám těch kvantových čísel samozřejmě komutují a nebo antikomutují podle statistiky a to samý platí pro kreační operátory, protože hermitovským združením tadyhle téhle z té relace dostaneme to samé pro kreační operátory. Teď ještě je otázka, jakým způsobem rozhodnout, jestli částice jsou bozony nebo fermiony. A na to dává odpověď takzvaný Pauliho teorém, který byl sformulován Paulim v roce 1940, a který říká, že když máme částice s celým spinem, tak to jsou bozony, a když máme částice s polocelým spinem, tak to jsou fermiony. Tohle je netriviální výsledek, který vychází z kvantové teorie pole. V tenhle ten okamžik ale ho přijměme jako daný. No a pomocí tady těchto kreačních a nehlačních operátorů pak můžeme skonstruovat Hilbertův prostor, na kterém se bude odehrávat fyzika těch elementárních částic, jejíž kreační a nehlační operátory jsme si takhle definovali. Zase definujeme základní stav, normalizovaný na jedničku, anihilovaný všemi anihilačními operátory. A jednotlivý stavy budou takovýhle více částicový stavy, které budou charakterizovaný vždycky impulzem té které částice a jeho diskrétními kvantovými čísly. A takovýhle stavy vzniknou tak, že takovýmhle řetízkem kreačních operátorů zapůsobíme na základní stav. No a výsledný prostor se nazývá Fockův prostor, byl sformulován poprvé Vladimírem Fockem v roce 1932. Takový Fockův prostor je direktní sumou základního stavu nebo prostoru, který je natažený na základní stav, plus prostor jednočásticových stavů, prostor dvojčásticových stavů, kde působíme dvěma kreačními operátory, až prostor n-částicových stavů a tahle řada jde v principu do nekonečna. No a jakmile máme takovejhle Hilbertův prostor, tak libovolný operátor na takovýhle Hilbertově prostoru, včetně Hamiltoniánu, můžeme vyrobit jako nějakou funkci těch kreačních a anihilačních operátorů. Jo? Takže chceme-li napsat například Hamiltonián, tak ten Hamiltonián bude vypadat takhle. Tady máme prostě sadu jakoby Hamiltoniánu harmonických oscilátorů. Ta odpovídající energie elementárního kvanta je daná relativistickou formulkou, to je ono EP, který byl na tom předcházejícím slajdu. No a teď my musíme všechny tyhle ty harmonické oscilátory nějak vysčítat, ale protože jsou indexovaný prostřednictvím spojitého indexu P, tak místo sumace použijeme integraci přes D3P. No a tady mi ještě chybí sumace samozřejmě přes ty spinové stupně nebo ty diskrétní kvantové čísla přes spin a ostatní náboje další diskrétní kvantové čísla. No a tyhle ty stavy, které jsme takhle zkonstruovali jako akce z takového nějakého řetízku kreačních operátorů na základní stav, to jsou právě vlastní stavy takovýhle Hamiltoniánu.
Když zobecníme ty triky, které jsme dělali před chvíličkou, se přesvědčíme, že tohle to jsou vlastní stavy s energií, je to n částicový stav, tak je to energie En, která je prostou sumou energií těch jednotlivých částic, závisejících na těch jednotlivých impulzech P1, P2 až Pn, plus nějaká energie základního stavu. Ta odpovídá tadyhle týhle z té jedné polovině. Jo? Pozornější z vás asi řeknou, že když se podívají na to, jak vypadá tohle z toho EP, odmocněna na P na druhou plus M na druhou ve vodných jednotkách, takže tadyhle ten příspěvek je divergentní. Jo? Diverguje, protože ten integrál není konvergentní. Nicméně to se dá zařídit a dá se formálně jakoby ta energie základního stavu odečíst tohohle z toho Hamiltona, zapomenout na ní, protože ve skutečnosti nás zajímá jenom jednotlivý excitace nad tím základním stavem, to znamená přítomnost daných částic se projeví prostě jenom tadyhle tímhletím prvním členem, pokud měříme jako referenční energie, která odpovídá tomu té energii základního stavu. Teď je otázka, odkud se ovšem takovýhle relativistický Hamiltonián vezme. Tímhletím způsobem bychom byli schopni popsat teda sadu neinteragujících relativistických částic, ale otázka je, odkud se takovýhle Hamiltonián vezme. A odpověď na tuhle otázku je, že se vezme tím, že provedeme proceduru kvantování na relativistická pole. Tak tady je úplně jednoduchý příklad takzvaného volného Kleinova-Gordonova pole. Od této chvíle budeme používat speciální jednotky, abychom nemuseli pořád vypisovat rychlost světla a redukovanou Planckovu konstantu. Položíme rovný jedničce a v takovýchto jednotkách prostě akce pro tohleto volný Kleinovo-Gordonovo pole vypadá takovýmhle způsobem. Já nevím, jestli jste zvyklí na takovouhle relativistickou notaci, prostě tohle z té derivace podle prostoročasových souřadnic, to míjí je řecký index, který nabývá hodnotu od 0 do 3, s tím, že 0 odpovídá derivaci podle času a jednička, dvojka, trojka jsou prostorové komponenty. Jo? A tadyhle tohleto DMI, ten index dole, index nahoře, je index, který se zvedá nebo spouští prostřednictvím ploché metriky, která v naší konvenci vypadá jako diagonální matice s hodnotami 1, minus 1, minus 1 a minus 1 na diagonále. Takže tohle z toho budíš naše akce a teď, jak se takovýhle pole teda zkvantuje. Klasická dynamika takovýhle pole se odvodí z principu nejmenší akce například, nebo minimalizace té akce, která byla na tom předcházejícím slajdu, a je popsána takzvanou Kleinovou Gordonovou rovnicí. Jo, ta Kleinova-Gordonova rovnice nepřísluší pouze těmto dvěma autorům, nezávisle ji taky napsal Fock a ve skutečnosti uvažoval i Schrödinger jako první kandidát na vlnovou rovnici v jeho vlnové mechanice, ale později zjistil, že má jisté nedostatky a proto ji opustil a napsal tu Schrödingerovu rovnici, kterou jsme tady měli a která je jaksi nerelativistická. Nicméně tahleta rovnice byla zkoumána jakožto kandidát na relativistickou vlnovou rovnici, která nahrazuje Schrödingerovu rovnici v relativistickém případě. Nicméně měla mnohé potíže, například vedla na existenci záporných energií, vedla na existenci záporných pravděpodobností. To phi bylo těžko interpretovat jako takzvanou vlnovou funkci, která popisuje kvantově mechanický stav. Nakonec ani pokud se zobecnila tahleta rovnice, na případ atomu vodíku, to znamená, přidala se tady ještě interakce s kolumbickým polem, tak odpovídající spektrum takového systému nesouhlasilo se spektrem atomu vodíku. Teď už víme proč, protože takováhle rovnice popisuje částice se spinem 0, zatímco elektrony obíhající v pole jádra mají spin 1/2 a jsou popsány
jinou rovnicí. Nicméně můžeme teď od té akce, od toho Lagrangiánu přejít k Hamiltoniánu a po jistých algebraických manipulacích prostě zjistíme, že ten Hamiltonián vypadá takhle. Jo? Tady je kvadrát časové derivace a tady je takovýhle operátor působící na φ zleva vynásobený φ. Jo? Což můžeme takhle zkrátit, tadyhle ten operátor nazveme omega na druhou. A podobně jako předtím jsme časovou derivaci nazvali zobecněným impulzem, tak tady taky tu časovou derivaci nazveme impulzem π. Jo? No a když se na tohle podíváte, tak to velmi připomíná harmonický oscilátor. Jo? Tady je kvadrát impulzu, tady je něco jako úhlová frekvence na druhou a něco kvadratického v těch polích φ. Takže v tomto smyslu můžeme tenhle ten Hamiltonián chápat jako Hamiltonián, který popisuje spojitě indexované harmonické oscilátory, indexované prostě tou souřadnicí x. No a teď, jak bychom tadyhle tohleto kvantovali, tak v případě kvantově mechanického harmonického oscilátoru jsme předepsali kanonické komutační relace mezi souřadnicemi a impulzy, tak teď uděláme to též. Akorát tu jedničku na pravé straně teď nahradíme takovouhle dirakovskou delta funkcí. No a teď je otázka nalezení vhodných souřadnic. Tak vhodné souřadnice dostaneme Fourierovskou transformací, protože když tady letíme tím operátorem omega na druhou, což je tenhle ten operátor, zapůsobí na takovouhle exponenciálu, takovouhle rovinou vlnu, no, tak je vidět, že každá derivace stáhne jednu mocninu IP, jo, a dostaneme tady teda P na druhou plus M na druhou, čili vlastně kvadrát té relativistické energie. Jo, takže není divu, že když tadyhle tohle pole rozvineme do takovýchhle rovinných vln, jo, takže dostaneme něco, co bude krásně diagonální v těch impulzech. Jo. Tady jsme zavedli jakýsi operátory AP a A kříž P a ve skutečnosti tyhle ty operátory musí být navzájem hermitovsky sdružený, protože tohle pole φ bylo původně reálný, čili je to něco jako pozorovatelná a tudíž odpovídající kvantově mechanický operátor musí být hermitovský. Jo? Čili proto jsme to napsali v tomhletom tvaru, který je manifestačně hermitovský. A teď, když se vrátíme tadyhle k téhletý původní sadě těch komutačních relací, tak ty můžou být splněny tehdy, jestliže tyhle ty operátory A a A kříž, který tady vystupuje jako koeficienty toho Fourierovského rozvoje, splňují právě takovýhle kanonický komutační relace pro bozeovské částice. Jo? Čili komutační relace mezi kreačními a nehlačními operátory. Všimněte si, že tady tyhle ty operátory nenesou žádný další kvantový čísla, takže v tomhle tom smyslu ty částice, které jsou popsány pomocí těchto kreačních a nehlačních operátorů, jsou částice s nulovým spinem a se všemi ostatními diskrétními kvantovými čísly rovnými nule, čili jsou to neutrální částice, žádný náboj tady není. No a když teď vezmeme ten náš původní Hamiltonián, říkali jsme si, že si ho zdiagonalizujeme v impulzové reprezentaci, čili pomocí operátoru A a A kříž, tak zase po nějakých algebraických manipulacích skončíme o Hamiltoniánu spojitě indexovaných harmonických oscilátorů, každý z nich má energii EP. Dokonce můžeme spočítat i totální impuls, který je svázán s tímhletím kvantovým polem a ten výraz vypadá velmi podobně. Jo? Je to zase takovýhle operátor A kříž A, tady je tří impuls P, odpovídající tomu danému jednočásticovému stavu. A má to v podstatě stejnou strukturu jako tady. Ve skutečnosti i tady by byl nějaký takovýhle faktor, já už jsem ho tady nevypisoval. Takže výsledek je, že jako výsledek toho kvantování, toho Kleinova-Gornova pole,
je vlastně soustava částic s energiema EP, které jsou relativistické, nenesou žádný další indexy, to znamená, jsou to bezspinové částice, bez nábojů, bez dalších kvantových čísel. A protože jsme zjistili, že ta kvantovací procedura vede na takovýhle komutační relace, tak tyhle ty částice budou bozony a budou splňovat Bose-Einsteinovu statistiku. Teď je otázka, jestli můžeme taky fermiony popsat prostřednictvím nějakého pole. Odpověď zní ano. V odpovědí na to je konstrukce takzvaného Dirakova pole. Tady budu stručnější, prostě to Dirakovo pole je sada nějakých takových čtyřech komplexních polí. A akce pro tadyhle tohleto pole je napsaná tady. Jo. Tohle s to psí s proužkem, to je objekt, který se z tohohle toho sloupečku dostane hermitovským združením do následním nějakou vhodnou maticí. Tadyhle tohle s to gamma mí, to je sada nějakých 4×4 matic, které nesou nad to ještě index mí. No a tohle to je hmota těch částic. No a zase z principu nejmenší akce pro tenhle ten speciální případ vyplyne rovnice, která je známá jako Dirakova rovnice, která vypadá takhle. A zase tahle ta akce je relativisticky invariantní, protože tady ty řecké indexy jsou správně zkontrahované mezi sebou. A tahle ta rovnice byla sformulována Dirakem jako další kandidát, který by měl nahradit v relativistickém případě Schrödingerovu rovnici. Ukázala se být velmi úspěšnou, zejména v tom, že správně reprodukoval spektrum atomu vodíku. Kromě toho před součástí diskuze kolem téhle z té rovnice byla předpověď antičástic, ale přesto tahle ta rovnice není možné interpretovat jako jednočásticovou rovnici, protože vedla na podobné problémy jako v případě té Kleinovy-Gordonovy rovnice, vedla na záporné energie a vedla na různé paradoxy. Nicméně i pro tenhle ten případ můžeme vyrobit Hamiltonián. Tohle je zatím Hamiltonián na klasické úrovni. A zase tenhle ten Hamiltonián lze diagonalizovat pomocí Fourierovy transformace jako předtím. Tentokrát ovšem to pole Phi je komplexní a je to pole, který nese ještě nějaký další indexy, 1 až 4. Takže ve skutečnosti je to multiplet polí, takže není divu, že při té Fourierovské transformaci budeme mít více stupňů volnosti, tak říkajíc. A to budeme mít dva typy nějakých kreačních a anihilačních operátorů, označených tedy jako B a D. A nad to tyhle ty kreační a anihilační operátory budou indexovaný ještě spinem. Ukáže se, že částice, které jsou těmito kreačními operátory kreovány z základního stavu, nesou spin 1/2. Ten Hamiltonán vyjádřený pomocí těchto kreačních a anihilačních operátorů vypadá takhle a konzistence toho celého kvantovacího procesu jednoznačně vede na to, že tyhle ty operátory musí antikomutovat. Jo? Čili nejsou to operátory popisující Bose-Einsteinovu statistiku, ale jsou to operátory popisující Fermi-Dirakovu statistiku. No, abychom rozlišili nebo pochopili, co jsou tyhle ty částice kreované těmi operátory B a těmi operátory D, tak je rozumný ještě podívat se, jak vypadá operátor náboje. Tyhle ty pole jsou komplexní a ukazuje se, že lze pro ně definovat náboj. A když takový náboj spočítáme zase pomocí kreačních a anihilačních operátorů, tak dostaneme takovýhle výraz. Jo, všimněte, že to je velmi podobný tadyhle tomuhle tomu, akorát znamínkem, se to liší znamínkem mínus, mezi příspěvkem odpovídající těm částicím kreovaným operátory B kříž a těm částicím kreovaným operátory D kříž. No a tohle, kdybychom teď se dívali na vlastní stavy jednočásticových stavů například, tak bychom zjistili, že tenhle ten náboj na stavy, které jsou kreované z základního stavu operátorem B kříž, dávají jako vlastní číslo 1, to je proto, že tady je to plus, a ty stavy, které jsou kreované z základního stavu pomocí D kříž,
tak dal jako vlastní číslo minus jedničku. To je kvůli tomu minus tady. Takže my máme vlastně v jednom kvantovém poli dva typy částic, které se liší nábojem. No a to vlastně není nic než antičástice. Ne? Čili celá tahle ta procedura, když se udělá pořádně a když se vezmou do úvahy všechny podmínky konzistence celé tahle té konstrukce, tak vede na částice a antičástice. Fajn. Takže až doteďka jsme pracovali s systémy volných částic. Ten Hamiltonián vždycky vypadal tak, že jeho spektrum byla prostá suma energií těch jednočásticových stavů, které byly kreovány z vakua těmi odpovídajícími kreačními operátory. Ale my bychom chtěli popsat interakce mezi těmi částicemi. Tak jak tohle to udělat? Tak je možný přidat k tomu původnímu Hamiltoniánu, který jsme teď jako diskutovali a který byl kvadratický v těch polích, nějaký interakční členy. Takový interakční členy jsou členy, které jsou typicky prostě daný nějakým interakčním Hamiltoniánem nebo interakčním Lagrangiánem, který se dá napsat jako integrál z Hamiltonovské hustoty nebo Lagrangeovské hustoty, což je lokální funkce, která je typicky polynomem z těch polí fí a jejich derivací v jednom bodě. Jo? Takže typickým příkladem takového interakčního Lagrangiánu pro Kleinovo-Gornerovo pole nebo hustoty interakčního Lagrangiánu ještě před tadyhle touhletou integrací je takovýhle člen lambda lomeno 4 faktorál fí na čtvrtou. Lambda je tedy nějaká vazbová konstanta, to 4 faktorál je tady jenom z důvodu výhodnosti kombinatoriky dalších počtů. A tady máme čtvrtou mocninu toho pole fí. Čili jako kdybychom na úrovni obyčejného harmonického oscilátoru přidali nějaký anharmonický člen. Jo? Čili vlastně tímhletím způsobem modifikujeme akci a ta akce vypadá tak, že to je ta původní kvadratická akce popisující sama o sobě neinteragující částice a přidáme k tomu ještě interakční část. Jo? To je ta původní akce a to je ta interakční akce. No a co by mělo být výstupem téhleté teorie s takovýmhle interakčním členem? Výstupem by měla být možnost spočítat amplitudy pravděpodobnosti přechodu z nějakého počátečního stavu obsahujícího volné částice do nějakého koncového stavu obsahujícího volné částice. Jo, jinými slovy, představa je taková, že na počátku nějakého experimentu máme nějakou sadu částic, které můžeme považovat za volný. A proč je můžeme považovat za volný? Protože jsou dostatečně od sebe prostorově separovaný, čili necítí jedna druhou. A v důsledku toho jsou popsány stavy z toho našeho fokovského prostoru původního, který můžeme identifikovat jako nějaký stavy volných částic. Pak proběhne jakási interakce a v koncovém stavu se zase ptáme, jaká je pravděpodobnost přechodu do stavu, kdy ty částice jsou daleko od interakční oblasti, ve které ta interakce proběhla, jsou opět hodně prostorově separovaný, takže se zase ten výsledný stav dá popsat prostřednictvím nějakého stavu z toho Fokova prostoru popisující stav volných částic. A to, co nás zajímá, je amplituda přechodu z takového počátečního stavu do koncového stavu. A nad tom my budeme předpokládat, že navíc ještě začátek toho experimentu, kdy připravujeme ten základní stav, posuneme do času minus nekonečno a okamžik, kdy zkoumáme pravděpodobnost přechodu do toho koncového stavu, čili provádíme měření na tom výsledném systému, tak ten zase posuneme do plus nekonečna. Takže máme jak prostorově, tak časově oddělený ty počáteční a koncový částice. A takovýhle amplitudy pravděpodobnosti, těm se říká maticový elementy operátoru S-matice. Operátor S-matice je něco, co popisuje časový vývoj. Prostě mám nějaký počáteční stav, aplikuju na ně operátor S-matice, tím vyvinu ten počáteční stav z času minus nekonečno do času plus nekonečno
A potom se ptám, jaký je výsledek experimentu, hledám-li pravděpodobnost přechodu do toho koncového stavu F. Takže přesně podle pravidel kvantové mechaniky, tohle to je výsledný stav po proběhnutí toho procesu a teď prostě spočítáme amplitudu pravděpodobnosti jako skalární součin tohodle toho výsledního stavu s tím stavem, do kterého chceme tu pravděpodobnost, přechod do něhož chceme spočítat. Tahle ta S-matice byla zavedena do kvantové teorie v roce 1938 Johnem Archibaldem Wheelerem a později byla rozpracována Wernerem Heisenbergem celá teorie téhleté S-matice. To bylo v době, kdy kvantová teorie procházela svým způsobem krizí, protože se ukázalo, že když se počítají právě takovýhle elementy S-matice, tak se naráží na nekontrolovaný v té době, nekontrolovaný divergence. A zdálo se, že teda je třeba sformulovat a přeformulovat teorii částic trochu jiným způsobem, než tehdy nabízela kvantová teorie pole v tom stavu, v jakém byla. A Heisenberg se snažil teda všechno formulovat v termínech jenom vlastností tadyhle tohohle z toho operátoru S a jeho maticových elementů. Jo, tak to je Heisenbergova teorie S-matice, která byla populární ve 40. letech. Pak se to vrátilo ještě v 60. letech, kdy se zase ukázalo, nebo zase kvantová teorie procházela jistou krizí, která byla spojena s aplikací principů kvantové teorie pole na silné interakce, kdy se zase zdálo, že tam běžné postupy založené na poruchové teorii nefungují, takže se zase vrátil celý tenhle ten biznis pod názvem S-maticový bootstrap. No, jak počítat tyhle ty elementy S-matice, tak jedna z možností je operátorový formalismus, ale druhá názornější je způsob počítání pomocí Feynmanova dráhového integrálu nebo jeho zobecnění pro případ kvantových polí. My jsme tady měli podobnou formulku platnou v kvantové mechanice. Tady to vypadá podobně, akorát teď tadyhle ta funkcionální míra představuje integraci přes všechny možné konfigurace polí ve všech možných časech. No. Tadyhle zase je jakýsi fázový faktor, který představuje amplitudu pravděpodobnosti realizace té které prostoročasové konfigurace toho pole phi. A tady jsou jakýsi funkcionály popisující ten počáteční a koncový stav. Jo? Jsou to jakýsi funkcionály na těch konfiguracích toho pole. No a tahle ta formulka nabízí, jak počítat tadyhle tuhletu amplitudu pravděpodobnosti. No, v podstatě tak, že si vzpomeneme, že ten interakční Lagrangián v sobě obsahoval alespoň v tom modelu lambda phi na čtvrtou, který jsem tady ukazoval, jakousi vazbovou konstantou. Budeme předpokládat, že ta vazbová konstanta je malá. Jo? Čili chtěli bychom dělat něco jako rozvoj v mocninách téhleté malé vazbové konstanty. A když to napíšeme, tu amplitudu tímhletím způsobem, tak se tady přímo nabízí rozvinout tu exponenciálu, která se stává z té volné části, teda v tom exponentu je volná část a interakční část, rozvinout tu část, která obsahuje tu interakční část do Taylorovy řady. Což dává automaticky rozvoj teda v mocninách toho lambda, protože ta S interakční je úměrná tomu lambda. No a tadyhle ten, jak se říká, poruchový rozvoj lze organizovat prostřednictvím takzvaných Feynmanových grafů. To je něco, co znamenalo průlom v kvantové teorii pole, protože to umožňovalo počítat efektivně jednotlivý příspěvky do poruchového rozvoje. Navíc ta formulace, kterou zavedl Feynman, byla manifestačně invariantní vůči Lorentzovým transformacím, byla to teda relativisticky invariantní formulace. A dá se to zhruba říct tak, že prostě příspěvek do elementu S-matice je daný sumou
příspěvků, které jsou v jedna korespondenci k jakýmsi grafům. A jak lze ilustrovat takovýhle Feynmanovy pravidla? Tak například pro tu naši teorii Kleinova-Gordonova pole s takovouhle kvartickou interakcí, jo, máme jako následující pravidla. Jo, grafy, které odpovídají jednotlivým příspěvkům do elementu S matice, jsou sestaveny z několika základních grafických elementů. Jo, to je tadyhle ten objekt, tomu se říká vertex, a ten vlastně odpovídá tomu, že tady máme kvartickou interakci, má čtyři takovýhle nožičky, no a připíšeme mu něco, co je uměrný té vazbové konstantě, a jakýsi delta funkci, která vyjadřuje zákon zachování čtyř impulzu v tomhletom vertexu, čili v podstatě to říká, že suma všech těchto z těch impulzů, pokud jsou orientovaný všechny směrem ven, tak je rovna nule. Pak jsou dalšími grafickými elementy takzvané vnitřní linky, což jsou linky, které spojou dva takovýhle vertexy. Jo? A takovýmhle vnitřním linkám se přiřazuje objekt, kterýmu se říká propagátor, a který vypadá takhle. Jo? Ty linky jsou popsané prostřednictvím impulzu P, a tadyhle je 4 impuls P na druhou minus M na druhou plus nějaký malý imaginární dodatek, který se ve výsledku potom položí rovnej nule. No a pak jsou takzvané vnější linky, které vycházejí nebo vcházejí do daného vertexu, a těm se připíše prostě jednička. No a ty grafy můžou vypadat různým způsobem. Jo? Hned na následujícím slajdu vlastně mám příklad, jak takový grafy vypadají. Když bychom chtěli počítat třeba pravděpodobnost přechodu z dvojčásticového stavu s impulzy K1, K2 do dvojčásticového stavu s impulzy P1, P2, tak sestrojíme všechny možné grafy, které mají čtyři volné vnější nožičky, ty odpovídají těm jednotlivým částicím v počátečním stavu a v koncovém stavu, s tím, že impulzy, které odpovídají těm jednotlivým částicím, jsou impulzy, které jsou připsány těm jednotlivým nožičkám s odpovídající orientací. A nakreslíme úplně všechny grafy, které mají tedy čtyři vnější nožičky, jsou sestavený z těch grafických elementů, které byly na tom předcházejícím slajdu, čili z vertexů, nějakých vnitřních linek a nějakých vnějších linek. Jo, tak nejjednodušší graf je právě ten samotný vertex, a příspěvek do takovýhleho maticový elementu je úměrný teda té vazbové konstantě lambda podle těch předchozích pravidel. Další příspěvky obsahují dva vertexy, jsou to teda příspěvky řádu lambda na druhou, a jsou to příspěvky, které musí mít vždycky čtyři vnější nožičky, které jsou popsané těma jednotlivýma impulzama. No a protože každý vertex má ještě dvě další nožičky, tak ty musíme potom propojit prostřednictvím vnitřních linek. No a tadyhle už je využit zákon zachování čtyřhybnosti v každém takovýmhle vertexu. Prostě suma všech impulzů, které vcházejí nebo vycházejí z toho vertexu, musí být rovna nule. Čili tady dva impulzy vcházejí, dva impulzy vycházejí, čili K1 plus K2 musí být rovno tomuhle impulzu L, který je tady označený, a K1 plus K2 minus L. No a teď, co ještě zbývá, je integrovat tady přes tyhle ty zbylý impulzy odpovídající těm vnitřním linkám, a to je tadyhle ten integrál D4L. Každý tý vnitřní lince je potom připsán odpovídající propagátor, a to jsou tyhle ty příspěvky. Jo? Takže podle těch pravidel, které byly na tom předcházejícím slajdu, jo, jsme vlastně k každému grafu vyrobili odpovídající příspěvek, jakožto jakýsi integrál přes tadyhle ten impuls L, tomu se říká smyčkový impuls, který je sestavený prostě z takovýchhle propagátorů, který odpovídá těm vnitřním linkám. No a samozřejmě to nejsou všechny členy, které přispívají do takovýhleho S-maticového elementu. Další členy by obsahovaly, řekněme,
tři vnější, tři vertexy, čtyři vertexy a tak dále a nakreslili bychom sadu dalších grafů a podle těch příslušných pravidel bychom sestavili odpovídající příspěvek. Samozřejmě tohle to není konec, je třeba ještě tadyhle tohleto dopočítat, to znamená dopočítat tadyhle tuhle integraci, což vůbec není jednoduchý problém a právě v takovýchhle integrálech se objevují ony ultrafiolové divergence, o kterých jsem před chviličkou mluvil, které byly důvodem jedné z těch krizí kvantové teorie pole, která probíhala zhruba od 30. do 40. let. Nicméně i tenhle ten problém s těmi divergencemi byl šťastně vyřešen a na přelomu 40. 50. let vznikla první opravdu moderní, efektivní a prediktivní kvantová teorie pole, kterou byla kvantová elektronomika. Jejíž tvůrci jsou tady Feynman, Schwinger, Tomonaga a Dyson. Jo, Feynman tedy má zásluhu na tom grafickým rozvoji TTS matice, tihle ctí pánové další formální rozvoj a Dyson má jaksi zásluhu na formulaci teorie renormalizace, která se právě vypořádala s těma ultrafiolovýma divergencema. Lagrangián té kvantové elektronomiky obsahuje ten známý Lagrangián pro spinorové pole nebo pro Diracovo pole, jo, to je tadyhle ten člen. Pak možná znáte takovýhle člen jako Lagrangián pro elektromagnetické pole. A pak je tady ještě interakční člen, který vypadá takovýmhle způsobem, váže dohromady dvě Diracovské pole a jedno to elektromagnetické pole AMI. A elektromagnetické pole je popsáno prostřednictvím čtyř potenciálu. Jenom pro ilustraci, jak vypadají Feynmanovské pravidla nebo některá Feynmanovská pravidla, tak tadyhle téhleté interakci odpovídá takovýhle elementární interakční vertex, ve který se potkají tyhle ty dvě Diracovské pole popisující, řekněme, elektron, jo, a jedno elektromagnetické pole popisující foton. A grafy, které přispívají například do pružného rozptylu elektronu, elektron vypadá například takhle. Ty elektrony jakoby emitují kvantum gamma, který je potom pohlceno těmi dalšími dvěma elektrony v tom tady čas jde tímhletím směrem, čili sráží se elektron s elektronem, elektron emituje gamma kvantum, který druhý elektron pohltí a dál se propagují potom ty elektrony volně. To je v uvozovkách interpretace tohoto Feynmanovského grafu, ale ve skutečnosti tyhle ty všechny interpretace do jisté míry pokulhávají a je třeba brát spíš ty Feynmanovské grafy jako prostředek k vizualizaci těch komplikovaných výrazů tadyhle tohoto typu, který dávají skutečné příspěvky do elementů S-matice. No a teď k té inzerované souvislosti se speciální relativitou. Jak jsou v tomto formalismu implementována speciální relativita? Tak jak víte, speciální relativita vyžaduje, aby popis fyziky nebo fyzika v různých inerciálních soustavách byla stejná, což znamená, že popis té fyziky v různých inerciálních soustavách by měl být stejný. Speciálně teda na kvantové úrovni by to znamenalo, že dva pozorovatelé, kteří se liší jenom tím, že sedí ve dvou různých inerciálních soustavách, používají ten samý formalismus, ten samý Hilbertův prostor, ten samý Lagrangián, ty samé, řekněme, Feynmanovské pravidla k výpočtu S-matice, tudíž tu samou S-matici. A co dělá relativita je, že nám dává překlad mezi jednotlivými inerciálními soustavami.
No, na klasické úrovni to znamená, že máme překlad mezi souřadnicemi prostoročasovými v jedné vztažné soustavě a v druhé čárkované vztažné soustavě. A zase na klasické úrovni, když máme nějaké pole, které popíše pozorovatel v té nečárkované soustavě prostřednictvím nějaké prostoročasové funkce phi x, tak ji dokážeme přeložit do hodnoty pole v tom čárkovaném systému bude odpovídající v tom samém bodě, ale popsaném pomocí čárkovaných souřadnic. Jo, a struktura tadyhle tohle z toho výrazu je, že kromě toho, že přenášíme tu hodnotu toho pole do těch nových souřadnic, tak na to ještě s tím polem uděláme nějakou rotaci. Typicky, když nějakým způsobem otočíme souřadnou soustavu, tak vektor se nám, nebo komponenty vektoru se nám změní, takže to zajišťuje tadyhle tahle ta matice. Typicky tohle z toho pole phi je nějaký sloupeček, podobně jako to bylo v případě toho Dirakova pole, a tohle je nějaká matice, která působí na indexy toho sloupečku. No a na klasické úrovni, pokud akce pro to pole je invariantní, to znamená, když vezmu to čárkované pole, dosadím do akce, dostanu to samé, jako když tam původně strčím to nečárkované pole, tak v takovém případě je ta teorie kompatibilní v tom smyslu, že pohybové rovnice nám vyberou nějakou konkrétní historii tadyhle tohoto pole phi, nějakou konkrétní prostoročasovou konfiguraci toho pole phi v té nečárkované soustavě, a když ji přeložíme pomocí tadyhle týhlenství formulky, tak dostaneme řešení v té čárkované soustavě, který je zase řešením těch samých pohybových rovnic. Takže v tomhle smyslu je ten popis kovariantní. No, jak to vypadá na kvantové úrovni? Tak tam taky potřebujeme nějaký překlad toho, co, jak popíše systém jeden pozorovatel a druhý pozorovatel. Takže předpokládám, že máme pozorovatele, který je v jedné inerciální soustavě a popíše náš systém pomocí stavu psí. Pak musíme mít nějakou překladovou formuli, abychom řekli, jak ten druhý čárkovaný pozorovatel v té druhé inerciální soustavě popíše ten samý systém. No a takový zprostředkování mezi těmi dvěma pozorovateli je prostřednictvím nějakého operátoru U, který závisí na Lorentzově transformaci, která spojuje ty dva inerciální systémy. Ta samá operace působí také na operátory, tam prostě ten operátor O, kterým popisuje nečárkovaný pozorovatel, obložíme tady těmi samými operátory U, které jsou indexované tadyhle touhletou Lorentzovou transformací, v jednom případě přímo U, ve druhém případě hermitovsky združeným U, a dostaneme operátor O s čárkou, kterým tu samou pozorovatelnou popíše ten čárkovaný pozorovatel. Fyzika ovšem musí být ta samá, speciálně pravděpodobnosti počítané pomocí čárkovaných stavů musí být stejný jako pravděpodobnosti počítané pomocí těch nečárkovaných stavů. To znamená, když spočítáme amplitudu pravděpodobnosti přechodu v čárkovaném systému pomocí čárkovaného stavu, tak musíme dostat to samé, jako když to počítáme pomocí nečárkovaných stavů v tom nečárkovaném systému. A to dává omezení na to, jaký tenhle ten operátor, který nám zprostředkovává ten popis mezi těma dvěma inerciálníma soustavama, může být. Jo, existuje teorém, který říká, že takový operátor musí být unitární, to znamená, musí splňovat tadyhle tuhle podmínku, že U krát hermitovsky združený operátor dá jedničku, nebo taky hermitovsky združený operátor krát U dá jedničku, nebo může být antiunitární, což je jakási modifikace toho unitárního operátoru z lineárního operátoru, antilinární, takzvaný antilinární operátor. To, že ta fyzika je tatáž ve všech inerciálních systémech, znamená, že S matice jakožto operátor musí být tentýž ve všech vztažných systémech.
Jo? Čili aplikujeme-li tadyhle tuhle tu relaci, která říká, jak nám překládá jaksi Lorentzova transformace operátor z jednoho inerciálního systému do druhého inerciálního systému, tak to vlastně znamená, že ten operátor S v tom čárkovaném systému je stejný, jako byl ten operátor S v tom původním systému. A to je samozřejmě kompatibilní s tím, co jsme říkali před chviličkou, protože když máme nějaký proces z nějakého počátečního stavu do koncového stavu, jo, takže když ho počítáme v tom čárkovaném systému, tak dostaneme nějakou amplitudu, z něho spočítáme pravděpodobnost, spočítáme ho v nečárkovaném systému, z toho počítáme pravděpodobnost, ale pravděpodobnost toho přechodu musí být v obou souřadných systémech stejná. Jo? To znamená, že když počítáme tu pravděpodobnost v tom čárkovaném systému, musíme použít ty čárkované stavy. Jo? Ty čárkované stavy, to jsou stavy, které vzniknou tak, že zapůsobí na ten nečárkovaný stav prostřednictvím tohodle toho unitárního operátoru. Jo? A spočítáme příslušný maticový element mezi čárkovanými stavy, čili zapůsobíme na ten počáteční stav, na ten koncový stav. A teď využijeme definice hermeticity tadyhle toho, nebo unitarity tadyhle tohoto operátoru. Tady v hermitovským sdružením prostě tadyhle tohohle toho dostaneme tenhle ten výraz. A tady se nám už objeví operátor S matice obložený těma unitárníma operátorama, který zprostředkovávají tu Lorentzovu transformaci na kvantové úrovni. A ze symetrie toho operátoru vůči takovéhle operaci invariance, tak té S matice dostaneme, že to je to samé, jako když se to počítá v tom nečárkovaném systému. Jo, čili když máme něco, co se počítá v tom nečárkovaném systému a uděláme správně překlad do toho čárkovaného systému, použijeme tu samou S-matici, tak dostaneme stejnou amplitudu pravděpodobnosti, čili stejnou pravděpodobnost. Jak už jsem říkal, když máme invariantní akci, tak se dá ukázat snadno, že máme taky invariantní S-matici. K tomu je výhodný zase použít tadyhle tuhletu reprezentaci pro ty elementy S-matice prostřednictvím takovýhleho integrálu, dráhového integrálu, s tím, že akce překládající nám nečárkovaný stav do čárkovaného stavu, čili působení tadyhle tohle z toho operátoru U na ten funkcionál, který nám tady reprezentuje ten příslušný počáteční nebo koncový stav, prostě je velmi jednoduchý. Jo? Akce na takovýhle funkcionál je ten původní funkcionál, kde za to pole phi dosadíme tu transformovanou konfiguraci phi s čárkou. Jo? Čili tu konfiguraci, kterou jsme měli tady na tom předcházejícím slajdu, jo? Tuhletu konfiguraci phi s čárkou. No a teď už snadno ukážeme, že opravdu ta S-matice je invariantní, protože spočítejme teda v amplitudu pravděpodobnosti v tom čárkovaném systému se správně přeloženými stavy s tím počátečním stavem, koncovým stavem prostřednictvím toho operátoru U. Jo, čili to je vlastně daný tadyhle tímhletím, akorát ty stavy se teď přetransformují pomocí toho operátoru U, ale použijeme-li tadyhle tuhle tu relaci, tak vlastně to je to samé, jako kdybychom tady nechali ty původní stavy a dosadili do ně ty čárkované konfigurace. No a teď ta akce je invariantní, čili když do ní dosadíme původní konfiguraci, je to totéž, jako když do ní dosadíme čárkovanou konfiguraci. Takže místo tadyhle tohohle toho faktoru, tady můžeme napsat faktor s čárkovanou konfigurací. No a za jistých předpokladů tahle ta míra je invariantní v tom smyslu, že míra počítaná nebo integrál počítaný přes nečárkovaný konfigurace je stejný jako přes čárkovaný. Jo, takže dostaneme tadyhle ten výraz, teď ty čárky můžeme smazat a vidíme, že to je totéž, jako jsme počítali v té nečárkované soustavě. Jo? Takže když máme akci, která je invariantní vůči Lorentzovým transformacím, relativistickým invariantem, jo, v tom smyslu, že platí tadyhle ta relace, tak potom generujeme S-matici, která je invariantní v tom smyslu, jak jsme si říkali.
Je tady ještě další aspekt relativity, a to je relativistická kauzalita. Jo? Ve skutečnosti v relativitě nemůžete měřit konfiguraci pole v celém prostoru, anebo řekněme v celém prostoročase. To, co měříte tady a v nějaký velmi vzdálený laboratoři, nemusí být vůbec kauzálně spojeno, pokud ty odpovídající akty měření jsou navzájem oddělený prostoru podobným intervalem. O tom tady byla řeč na předcházející přednášce. Čili měření v relativistické kvantové teorii je vždycky lokální. Je vždycky omezený na nějakou podoblast prostoročasu. Čili takový měření můžeme charakterizovat prostřednictvím nějakého operátoru, který závisí na té dané oblasti prostoročasu. A provádíme-li dvě takové měření ve dvou různých oblastech prostoročasu, které jsou kompletně oddělené prostoru podobnými intervaly, jo, tak ty měření musí být nezávislé. A nezávislost měření v kvantové teorii znamená, že odpovídající komutár do takových operátorů, který reprezentuje to měření, je identicky nulový. Ale v kvantové teorii pole jsou všechny pozorovatelné konstruovány prostřednictvím operátoru polí. Jo? Takže pokud chceme, aby platila tahleta relace, tak nutně musíme požadovat, aby samotný operátory pole, jsou-li jejich prostoročasové argumenty oddělený prostoru podobným intervalem, navzájem komutovali. Nebo antikomutovali, protože tahleta relace platí pro fermionový operátory. Fermionový operátory většinou sami o sobě nejsou pozorovatelný, ale výrazy, které jsou z nich zkonstruované a které jsou kvadratické v těch fermionových operátorech, tak mohou být pozorovatelný, a u takových kvadratických výrazů můžeme komutátory převést na antikomutátory. Takže antikomutace v případě polí, které odpovídají fermionům, je také postačující podmínkou pro kauzalitu, pro splnění takovýchhle podmínek. Takže kauzalita vlastně znamená požadavek na komutaci nebo antikomutaci operátorů polí na prostoru podobných oddělených prostoru podobným intervalem. A z celé té kvantovací procedury vychází, že tyhle ty podmínky jsou skutečně splněny. No a teď se podívejme na poslední problém. Zdá se teda, že pokud kvantujeme pole, tak jsme schopni popsat volné částice, pokud přidáme interakční člen, jsme schopni popsat interakci těch částic, jsme schopni počítat amplitudy pravděpodobnosti, jsme schopni spočítat elementy S matice. Ale otázka je, jestli se náhodou bez těch polí neobejdeme. Jinými slovy, jestli nejsme schopni zkonstruovat nějakou relativistickou teorii, která není kvantovou teorií pole, a která přesto splňuje všechny tyhle ty vlastnosti relativistické invariance, které jsme tady diskutovali. Takže pojďme zkusit konstruovat takovou teorii z dola, to znamená, začneme s částicema. Tak předně taková teorie musí být teorií mnoha částic a dokonce nekonečně mnoha částic, protože z experimentu víme, že částice se můžou rodit, můžou zanikat, můžou měnit svoje kvantové čísla, takže typicky je vhodný popsat takový systém prostřednictvím nekonečně mnoha částic, ale pokud se omezíme na nějaký energetický obor, který je zhora omezený nějakým cutoffem lambda, jo, čili díváme-li se na tu teorii jako na efektivní teorii platnou pod nějakou energetickou škálou danou lambda, tak samozřejmě nemůžeme kreovat částice, které mají hmotu, klidovou hmotu větší, než je tady tohle 100 lambda. Takže vlastně do hry vždycky vstupuje konečný počet typů částic. Ale těch částic může být nekonečně mnoho. Takže přirozeným Hilbertovým prostorem je Fockův prostor. Odpovídající Hamiltonián na takovém Fockově prostoru, jak jsme říkali, je potom nějakým funkcionálem kráčních a nehlačních operátorů. Jo? Takže máme Fockův prostor jako hřiště, na kterém se všechno odehrává, máme Hamiltonián, který určuje, jak vypadá časový vývoj, jak vypadá energetický
hladiny toho systému a ten Hamiltonián je prostě nějakou funkcí kreačních a nealečních operátorů. A můžeme teď budovat kvantovou teorii prostřednictvím takovýhle Hamiltonián, můžeme budovat Feynmanovský pravidla, můžeme prostě pracovat s takovouhle teorií, ale otázka je, zda všechny Hamiltoniány takovýhleho typu, které jsou nějakým volným funkcionálem takovýhle kreačních a nealečních operátorů, jsou přípustní. A jestli lze tyhle Hamiltoniány nějakým způsobem omezit. A zda potřebujeme vůbec k tomu, abychom takovou teorii formulovali nějaká pole. Tak tady nastupuje jeden velmi přirozený princip, kterýmu se říká princip Clusterového rozkladu, který, jak se ukazuje, dává velmi silné omezení na to, jak takový Hamiltonián může vypadat. A ten princip Clusterového rozkladu je velmi přirozený. Je to princip, který říká, že jestliže máme nějaký počáteční stav I, který se dá chápat jako stav, který se stává ze dvou komponent, I1 a I2. Tohle je nějaká sada částic a tohle je nějaká sada částic. A předpokládáme-li, že tyhle dvě sady částic jsou od sebe hodně vzdálený, v limitě nekonečně vzdálený. Stejně tak máme nějaký finální stav, který je zase rozdělený na nějaký klastry F1, částic a F2 částic a předpokládám zase, že tyhle ty koneční stavy jsou navzájem hodně vzdálený v limitě až do nekonečna. Tak v takovém případě se dá očekávat, že interakce bude procházet jenom mezi těmi stavy, které patří do toho prvního klastru, to znamená I1, F1 a interakce, které patří do toho druhého klastru, který odpovídají tomu I2, F2. A nebude žádná interakce mezi těma dvěma klastrama navzájem. To znamená, že jaksi měření, které budeme provádět tak říkajíc v jedné laboratoři, ve které se nachází tadyhle ten klastr a měření, které budeme provádět v druhé laboratoři, nekonečně vzdálené, ve které se bude nacházet ten druhý klastr, budou totálně nekorelované. Tahle ta nekorelace těchto dvou experimentů znamená, že ospojující elementy S matice se totálně faktorizují. Na část, která odpovídá tomu subprocesu probíhající v tom klastru 1 a subprocesu, který odpovídá tomu klastru 2, tadyhle by měla být samozřejmě jednička místo toho I. No a tohleto, jak se ukazuje, velmi silně omezuje možné interakční Hamiltoniány. Minimálně teda v poruchové teorii, tak jak jsme ji formulovali, rozvojem v nějaký vazbový konstantě, která charakterizuje sílu té interakce a která je parametrem toho interakčního Lagrangiánu. Totiž takový interakční Lagrangián, který zaručuje splnění téhleté podmínky toho principu klastrového rozkladu, jsou interakční Lagrangiány, které se dají dostat jako integrály z jakési hustoty interakčního Lagrangiánu. A tahle ta hustota interakčního Lagrangiánu musí být lokální funkcí jakýchsi polních operátorů. To jest operátorů, které se dostanou z těch kreačních a nehlačních operátorů, ze kterých jsme začínali, jakousi Fourierovskou transformací. Jo? Čili tímhletím se do hry dostane závislost na prostorovém argumentu X a dostaneme jakási pole, která jsou lineární kombinací anihilačních operátorů, to jsou pole, které jsou tady označeny jako Φ+, na jejich hermitovsky združený, které jsou tady označeny jako Φ-. Lokální funkce takovýchto operátorů obecně znamená nějaký polynom, který je sestrojený, zmocněn tadyhle těch operátorů a jejich derivací v jednom jediném prostoročasovém bodě X. Jo? To je ta lokalita. Takže tenhle ten princip klastrového rozkladu automaticky říká, že interakční Hamiltoniány musí být sestrojeny z jakýchsi takovýchhle polí.
Tady jsou jakýsi koeficienty, kterým se někdy říká vlnové funkce, a ty obvykle bývají jednoznačně určeny na základě symetrií, které naložíme na tadyhle tyhle ty pole. Naložení těch symetrií na tahle ta pole může být šikovné z toho důvodu, pokud chceme, aby tenhle ten interakční Hamiltonián byl, řekněme, invariantem vůči jakýmsi symetriím. Jo? Čili naložíme-li třeba rotační invarianci na tenhle ten interakční Hamiltonián, tak potom tahle ta pole se musí transformovat nějakým způsobem šikovným vzhledem k rotacím, a to jednoznačně určuje tadyhle tyhle ty koeficienty toho Fourierovského rozvoje. Tak tohle to říká princip klastrového rozpadu. Všimněte si, v tom není vůbec žádná relativita. Takhle by to mělo, takhle to platí i pro teorii, která by nebyla přímo relativistická. Co do toho vnáší relativita? Relativita do toho vnáší požadavek, aby S matice byla invariantní. Invariance S matice ve svých důsledcích znamená invarianci oné hamiltonovské hustoty. Ten Hamiltonián je prostě integrálem z takovýhle hamiltonovské hustoty. A abychom měli invariantní S matici, tak se dá ukázat, že stačí, aby tadyhle ten objekt, tadyhle ta hamiltonovská hustota, byla invariantem vůči lorentzovským transformacím. V kvantovém slova smyslu, to znamená, pokud ji takhle obložíme operátorem U a operátorem U kříž, který reprezentují odpovídající lorentzovskou transformaci na Hilbertově prostoru stavu. Ta invariance znamená, že se to chová jako skalár, to znamená transformace téhle z té funkce z místa X do druhé souřadné soustavy je hodnota té samé funkce v místě přetransformovaném. A další požadavek je, aby se tahle ta pole transformovala kovariantně, to znamená tak, jak se transformují ty klasické pole. Já to tady nebudu víc komentovat, je to formulka, která vychází z té klasické formule pro transformace klasických polí, z téhleté formulky. No a je tady ještě poslední požadavek, aby ta S matice byla invariantní v rámci poruchové teorie, tak nutně musí platit, že tyhle ty hamiltonovské hustoty komutují, jsou-li prostoru podobně oddělené. Jo? Čili tyhle ty tři požadavky do toho vnáší relativita. Ještě jednu poznámku, jak jsme tady mluvili o těchto těch koeficientních funkcích tady, tak právě tadyhle tenhle ten požadavek kovariance těch operátorů polí jednoznačně tadyhle tyhle ty koeficienty určuje modulo nějaká normalizační konstanta. Aby tady tato hamiltonovská hustota splňovala ty podmínky kauzality, to znamená komutátory dvou HX a Y byly rovný nule pro prostoru podobné intervaly, tak k tomu je nutné, protože ten Hamiltonián musí být na základě toho principu klastrového rozkladu vytvořen prostřednictvím těch kvantových operátorů pole, tak je nutné, aby i ty kvantové operátory pole splňovaly tyhle ty podmínky kauzality. To znamená, zase komutovaly na prostoru podobných intervalech. A problém je v tom, že samotné tyhle ty pole phi plus a phi minus to nesplňují. Je třeba ty pole phi plus a phi minus nějakým způsobem zkombinovat, aby ty podmínky kauzality byly splněny. A to zkombinování spočívá v tom, že my vezmeme to pole phi plus a přidáme k tomu pole phi minus.
Pokud to pole Φ původně bylo kompletně neutrální, to znamená, řekněme, bylo svou vlastní antičásticí, nemělo žádnou antičástici, tak to funguje. Ale v případě, že to pole Φ je nabitý, tak v takovém případě je nutný kombinovat dohromady operátor Φ plus částice a operátor Φ minus antičástice dohromady. Čili požadavek kauzality v tomto případě vede na existenci antičástic. Jestliže to takovýmhle způsobem uděláme, tak ty pole buď to komutují nebo antikomutují, podle toho jsou-li bozonového typu nebo fermionového typu. No a ten Hamiltonián se potom zkonstruuje pomocí takovýchhle polí jako nějaký polynom z polí a jejich derivací v jednom bodě, tedy lokálně. Jo, čili v tomhle tom smyslu vlastně můžeme udělat takovýhle závěr. Jo, když chceme popsat částice kvantově, když je chceme popsat poruchově, když chceme implementovat princip klastrového rozkladu, který je velmi, velmi jaksi plauzibilní, jo, tak to nutně vede na existenci polí. Když tomu přidáme ještě relativistickou invarianci polí a samozřejmě lokalita, v tom smyslu, že ten Hamiltonián musí být lokální funkcionál toho, těch polí. A když tomu přidáme ještě relativistickou invarianci, tak zadarmo v podstatě dostaneme existenci antičástic a zadarmo dostaneme kauzalitu. No, obsah tadyhle tohoto povídání je něco, čemu se říká Weinbergův teorém. On to ve skutečnosti není teorém, ona je to spíš domněnka a je omezená, jak jsem říkal, na poruchovou teorii. Navíc neexistuje rigorózní neporuchový důkaz pro tohleto tvrzení. Ale dá se to formulovat takhle. Prostě. Máme-li nějakou relativistickou teorii částic, která splňuje princip klastrového rozvoje a kterou chceme popsat v limitě nízkých energií, čili utneme případný nekonečný počet částic na nějaký konečný počet a chceme, aby ta teorie platila do nějaký energetický škály a dál už ne, tak potom každá taková relativistická teorie částic je efektivně popsaná kvantovou teorií pole. Tohle to je tvrzení, který, jak jsem říkal, vlastně není ani pořádně sformulovaný. Tvrzení, který není vlastně ani pořádně dokázaný, ale všechny ty důvody, které jsem tady uváděl, jsou velmi plauzibilní pro platnost takového tvrzení. Existuje samozřejmě protipříklad teorie, která je relativisticky invariantní, ale která není kvantovou teorií pole, to je teorie strun. Ale i teorie strun je v limitě nízkých energií efektivně popsána kvantovou teorií pole. Takže minimálně tenhle ten příklad funguje. Dá se očekávat, že takhle by fungovala jakákoliv jiná teorie, která je relativistická, která bude splňovat princip klastrového rozvoje. Ale samozřejmě obecný důkaz, neporuchový důkaz a důkaz naprosto vyčerpávající a matematicky rigorózní tohoto tvrzení chybí. Fajn, takže závěr je takovej, že kvantová teorie umožňuje popis částic, kvantová teorie umožňuje minimálně popis částic v limitě nízkých energií jako jakási efektivní teorie. A na druhou stranu každá relativistická teorie nakonec v limitě nízkých energií musí vypadat jako kvantová teorie pole. Takže tady bych to povídání uzavřel v tom smyslu, že kvantová teorie pole tady s námi bude určitě dál, i když se najde jiná alternativní teorie platná na vyšších energetických škálách než současný modely. Takže vám děkuju za teorie.
Já tady prozradím, že Jirka na začátku, než jsme začali, tak mi tak jako říkal, že se omlouvá, že to bude dneska asi hodně triviální. Tak je vidět, že o kvantové teorii pole, i když se mluví, jako chce mluvit jenom velmi obecně, tak to není vůbec jednoduchý. Jo, jako asi takhle technickou přednášku jsme tady ještě neměli, ale já myslím, že to bylo opravdu krásný průřez z toho vlastně, jak je propojený ten popis částicový a polní. Čili moc času už nemáme, ale nějakou otázku nám zbyde čas, čili nějaký dotaz. Když jsem se zpítal tej klastrovej, alebo tej princip tej, toho klastrového rozvoja, že či je to plausibilné s tým, keď vieme, že existuje niečo okolo entanglované stavy. Nakoľko vieme, že sú stavy, ktoré sa nedajú faktorizovať a sú entanglované, že ako to je plausibilné práve z tohoto kvantovou teóriou pole. No, v tomhle tom prípade je to spíš otázka prostorové separace těch jednotlivých klastrů, které vstupují do té S-matice. Jo, tady v propojení takových stavů by samozřejmě znamenalo působení jakoby na dálku, ale nenarušuje to prostě tenhle ten princip klastrovýho rozvoje. Je pravda, že nad tímhle s tím jsem nikdy pořádně nepřemýšlel, takže vám asi nedokážu odpovědět jako vyčerpávajícím způsobem, ale faktem je, že typicky počáteční stavy a koncový stavy, který uvažujeme právě pro elementy S-matice, nejsou entanglovaný. No, já myslím, že to bude souviset s definicí toho klastru, jako že ve chvíli, kdyby tam byly ty stavy entanglovaný, tak to nejde rozdělit na dva klastry. Jo, tak by ty definice těch počátečních stavů právě v podstatě by to byl jeden klaster dohromady. Takže bychom tam už do toho rovnou vnesli tu entanglaci, to propojení těch dvou částí. Ročně. No, každopádně asi odpověď zní tak, že skutečně ty stavy, které jsou jako počáteční stavy a koncový stavy, nejsou entanglované. No, čili pokud nejsou entanglované, tak tadyhle ten faktorizace té S-matice by měla fungovat. Víceméně. Já můžu klidně bez mikrofonu, Matku. Mě by jenom zajímalo, jak vlastně do toho Weinbergova teorému vstupuje předpoklad, že máme konečně mnoho částic, jak se to tam jako objevuje, nebo jakoby v té teorii, že máme konečně mnoho částic, jak se to objevuje v tom teorému. Je to v podstatě tak, jak si vyrobíme ten Fokův prostor. Jo? Ten Fokův prostor je prostě prostor, který je natažený na kreační a anihilační operátory pouze konečně mnoha typů částic. A má to samozřejmě svoje opodstatnění, protože pokud se omezíme na efektivní popis, který je zhora omezený nějakou energetickou škálou, tou lambda, kterou jsem tam psal, tak máme k dispozici vždycky jenom konečný počet typů částic s hmotou nebo s hmotami, které jsou na nejvýš rovný té energetické škále lambda. Jo, u strunové teorie máme nekonečnou sadu rezonancí nebo nekonečnou sadu částic, jejichž klidové hmoty jdou do nekonečna. Jo, a když tohle to někde uřízneme nějakou škálou lambda, tak samozřejmě ve hře máme jenom ty částice s hmotou do té škály lambda. Dál jít nemůžeme, protože v žádném procesu se nám nemůže narodit částice, která by měla hmotu větší než to lambda. Ještě nějaký dotaz? Dobrá, tak já bych teda poděkoval ještě jednou přednášejícímu. Čili tohle to bylo takové představení takové té konzervativní standardní fyziky, se kterou se vlastně musíte seznámit během toho běžného studia. Příště už začneme s takovýma těma moderníma teoriema, které jdou už za rámec jakoby tohle standardního, čili příště tady budeme mít hosta z Francie, který bude tady mít takový intenzivní kurz kvantové desmičkové gravitace. Bude tady vlastně dva týdny a každý den bude jeden den přednáška jako odborná na tohle téma a slíbil nám, že nám udělá taky populární přednášku na tom, co je to smyčková kvantová gravitace.
Jo, čili příští čtvrtek bude to za v angličtině, ale jako myslím si, že to bude velmi zajímavý. To je program na příště, no a potom přijde ta teorie strun a holografický princip v těch dalších přednáškách. Program už je na webu. Já jsem měl taky chtěl poděkovat všem vám, že jste se mnou vydrželi.